Tak jo, takže já vás tady všichni znám, ještě. A sešli jsme se tady v široké radosti, abychom přivítali našeho dnešního hosta, kterým je Pierre Lachaise. Já jsem četl tu nástěnku, co dělala kolegyně, tak tam je napsáno, že jsi psycholog a psychoterapeut. A jak jsem tak rychlosti procházel, tak jsem měl pocit, že to první slovo je psychopat. Už podvědomí, to je potvora. To, tak ano, přesně. Projď by mohl vyprávět. Každopádně, já jsem strašně rád, že Pierre přišel. A vy určitě víte, proč jste přišli na jeho povídání. A vzhledem k tomu, že je tady u nás v Kopci, což je komunitní a poradenské centrum pro rodiny s autistickými dětmi a pro dospívající a dospělé autisty, tak jsme strašně rádi, že jsme se domluvili na tématu fenomenologie autismu. A protože jsme tady už několikrát měli shodu okolností, povídání s různými filozofy na téma fenomenologie, tak to krásně naváže. A já musím. Já tady viděl vaši pozvánku, tak říkal, na tyhle obce vypadám jako sisar. Mně se strašně to líbilo. Já nicméně věřím, že i když si může na té obce vypadat jako sisar, tak víme, že je chytrý jako liška a že jeho sový moudrost bude pro nás všechny zajímavá i zábavná. Takže tě tady vítám a předávám ti slovo. Děkuju. Mně to nevadí, že na té fotce vypadám jako sisel, jo? Jako člověk vždycky nějak vypadá, ale připomněl se mi takový vtip šílený. Mám dojem, že to je medvěd nějak, že pozve ty ostatní zvířata na takovou poradu a říká, budeme tady mít raut a jako každý, jako co přines, tak to prostě budeme mít jako k snědku a ne, že no, tady je to všecko společný a ne, že někdo si to bude jako hrabat jenom pod sebe. Pokud by někdo takový byl, tak mu to jeho zrzavou špičatou držku rozbiju, říká ten vermi. A liška dělá jakoby nic samozřejmě. No, já teda vítám všechny, to myslím si, že je jako to zajímavý, že vůbec někdo jako přichází na tohleto setkání. A taky by mě zajímalo, kdo a proč. Jo. Pár lidí tady znám, tak mám jako, jakousi představu mám, proč a kdo. Ale mluvme nejprve o tom, z jakého úhlu se vlastně na tu otázku budeme dívat. Když mluvíme o fenomenologii, tak myslím, že mluvíme o tom úhlu pohledu, který vlastně se snaží proniknout pod ten povrch. Protože ten povrch je velmi matoucí. Ten povrch nás pořád odvádí vlastně od té podstaty a ta naše pozornost je zaměstnávaná, já si troufám říct, klidně 98% úplně jako nesmyslných věcí. Některé jsou důležitý, protože nám pomáhají přežít, jo? Že třeba jako nepůjdu, když jede kamion, tak tam po něj nepůjdu prostě. Jo? Ale jinak si myslím, že většina těch věcí, které poutají pozornost, ve městě a vůbec v tom našem světě jsou opravdu úplně zbytečný. Jo? Mám hodně rád toho Sakaki, myslím, že se jmenuje, Nanao Sakaki, nevím, jestli ho znáte. To je právě takový, myslím, jeden z těch autistů úžasných. Jo? Básník japonský, který cestuje po světě, vůbec nikdy nepracoval, pouze jednou na začátku své kariéry dělal poslíčka, nosil věci tak jako z místa na místo, aby teda měl pár nějakých korun. A říkal, že jednou nesl nějakou zásilku od někud někam a uviděl žebráka, který obdržel misku rýže. A jedl tu misku rýže na té ulici a ten Nanao Sakaki říká,
ta miska rýže zářila jako diamanty. Ta zásilka už nebyla doručena. A Nana Osakaki od té doby prostě putuje světem a má jednu krásnou báseň o zbytečných věcech a říká, na světě je ohromné množství zbytečných věcí, zejména když se chcete setkat se zbytečnými věcmi, běžte například do obchodu. Tam je ohromné množství zbytečných věcí a nejzbytečnější věc, kterou člověk vyrobil, je toaletní papír. Ku podivu v těch obchodech jeho mraky. Já například vždycky, jako když se přijedou moje děti, tak mám dceru, který je 17 a spotřeba toaletního papíru prostě stoupne skutečně o 90%. Jo? Jako, vždycky jsem tím fascinovaný. A ten Nana Osakaki říká, k čemu je toaletní papír člověku? Když odevzdávám svou daň přírodě, uprostřed přírody, je tu mech, je tu horská bystřinka, je tu list, nějaké rostliny. Nejhorším i nějaký kámen se dá použít. A je to jedna z nejdelších básní, kde on vyjmenovává všechny věci, které může použít místo toaletního papíru. Vlahý vřes. Nádherná báseň. A myslím si, že když se teda ptáme, myslím si, že ještě musíme předtím položit ještě jednu otázku. Kdo vlastně řídí běh našeho života? Z určitýho pohledu by se mohlo zdát právě z toho nesmyslného pohledu, že ten běh řídí nějaký politikové třeba, jo? Nebo nějaký lidi, kteří se sejdou a na něčem se domluví. Už Karel Gustav Jung, který byl, myslím, první z takových těch, já bych řekl spíš psychotik než psychopat, protože myslím, že ty psychopati si myslí, že řídí ten svět. Jo, oni se stěhují tam někam do těch vlád a do těch kabinetů a do těch, jak oni tomu, sněmoven. Jeden dobrý autista řekl, pokud je ve společnosti alespoň jeden inteligentní člověk, nemůže dojít k hlasování. To by tam mělo mít napsáno. Mně by se to líbilo, kdyby prostě v tom senátu toto bylo napsáno. Pokud ve společnosti je aspoň jeden inteligentní člověk, nemůže se hlasovat. No, ale ten Jung, ten psychotik, jinými slovy, někdo jako citlivější, vnímavější, jo? Někdo, kdo jako víc vnímá, co dělají ty proudy, vlastně kudy ty proudy jdou, tak on už v tom roce někdy 1910-1915 říká, že k němu promluvil duch hlubiny. Duch hlubiny. A ten mu řekl, kdyby tě zajímalo, kdo řídí běh světa, je to duch hlubiny. Je to ten, kterýho vlastně nevidíme, ale můžeme vnímat a cítit jeho kroky, jeho rozhodnutí, který vlastně pak jenom následujeme, anebo ne, že jo? Takže buď jsme v pohodě, nebo máme docela podstatné problémy. A jestliže do hlubiny, to, čemu vlastně se začalo říkat nevědomí, jo? Dřív se tomu říkalo třeba božství, pak božství začalo být takový jako racionálně neprůkazný. Tak dneska říkáme, že je to nevědomí a ten Jung říká, že ten duch hlubiny je to, co určuje běh věcí. Samozřejmě, že jestliže je to už minimálně 10-20 let, a spíš ještě díl, kdy se objevují lidi a v narůstajícím počtu, kteří vykazují známky toho, čemu říkáme autismus. Co furt ještě nevíme, jako jak to chápat. Protože samozřejmě zpočátku se zdálo, že bude dobré jako to nějak zaléčit. Že jo? Jeden dán, který se jmenuje Leif Eplat, má velmi zajímavou teorii, již název lecos napovídá a jmenuje se neandertalská teorie. No, přesně. Protože kdybych já položil tu otázku, vlastně, která tady visí ve vzduchu a samozřejmě
je vždy, pro mě vždycky nejkomplikovanější zkusit si představit, jak je to vnímáno, že naše existence se zredukovala na konzumování. Konzumování prostě, jo. Konzumujte, konzumujte. Pracujte, abyste mohli konzumovat. A potom zase konzumujte. Jo, dneska už vlastně neexistuje skoro umění, protože se konzumují nějaké věci. Tam běží něco a my to můžeme konzumovat. To je vlastně něco neuvěřitelného. Na to se zcvrkla existence člověka. Kdybyste se zeptali neandrtálce, jestli ho zajímá konzum, tak by nevěděl vůbec, o čem mluvíte. Protože on žil v prostoru, který byl posvátný. V prostoru, který byl prostoupený duchem. A všechno dávalo smysl. Mluvil k němu vítr, mluvili k němu stromy, voda k němu mluvila. Když zaspíval pták, on věděl, co mu říká. On věděl, co ten jazyk znamená. Tomu všemu on rozuměl. Jestliže jsme redukovali svoji existenci na konzumování, a já tomu teda říkám ještě davový konzumování, kdyby konzumoval jeden, to by tolik nevadilo, ať si to užije. Ale dav konzumuje. Dav konzumuje. Po víkendu nastoupí do těch, teď mi zrovna volali, když jsem sem jel. Výzkum děláme, výzkum trhu, jo, jako věnoval byste nám trochu času, říkal jsem, ne, nevěnoval bych vám vůbec žádný čas. Ale zkoumejte ten trh, jako jo. Je to důležitý, abychom mohli lépe konzumovat. Ale když se zeptáme, co je ještě pod tímhletím, tak samozřejmě, aby ten dav mohl konzumovat, tak on musí se stát robotizovaným nějakým jako davem, který vykonává nějaký, si myslím, říkal mi to zrovna kamarád, se kterým tady potom jdeme na pivo, je to jaký psycholog. Já jsem mu říkal, proč vlastně tak strašně makáš? Jako? Už bylo vidět, že to tělo mu jasně říkalo, jo? Jsi vyčerpaný totálně. A on řekl, člověče, já mám občas dojem, že jenom proto, abych v zácpě na dálnici byl v lepším autě. Aspoň to viděl. Ale jako cítí tohle tu bytost, cítí to tu duši, ale hlavně ty lidi se musí furt přizpůsobovat, v podstatě pořád dělají něco, co se jim nelíbí, dělají něco, s čím nesouhlasí, dělají něco, co by nejradši nedělali, aby se mohli účastnit davového konzumu. Tohleto přizpůsobování se učíme vlastně už od malička. A myslím si, že jako pokud někdo měl to štěstí a měl třeba rodiče, který ho třeba vnímali. Včera jsem mluvil s jednou paní a ona říkala, víte co, já prostě, když si vybavím svoje dětství, tak si uvědomuju, že moje rodiče mě nevnímali. Nevnímali mě. Vůbec, jo. Nějaký pán řekne, přesně si pamatuju, jak jsem recitoval básničku mojí mamince. Recituju jí tu básničku, ona to trpělivě vyslechne a pak řekne, no, moc ti to nejde. Vnímá tu bytost? Vnímá toho člověka? Asi ne, protože ona už taky je robot. Protože já si myslím, že, jako, jak říkám, pokud bychom měli bývali štěstí a doma by nás možná bývali vnímali, tak jsme přišli do školy a tam už jako rozhodně nás nikdo vnímat nebude. Ani v nejmenším. Myslíte, že se vás někdo bude ptát, jestli se vám to líbí? Tam sedět, poslouchat keci. Co se naučíte? Koukat, protože říkají, dávejte pozor, že jo? Což znamená koukat, ale dělat si vlastně vnitřně svý. Vnitřně se od toho odpojit, že jo? Mě nezajímá tvrdý měkký i. Ani mě nezajímá prostě matematika. A už vůbec mě nezajímá fyzika. A rozhodně ne tak, jak mi tam vykládají. Rozhodně ne. Takže ten člověk vlastně svým způsobem se rozděluje na dvě části. Že? Za prvý, myslím si, co chci. Za druhý, dělám to, co se chce. To už je, myslím, určitý druh rozštěpu. Že jo? Jo, to už je vlastně disociace. Tam někde to začíná. Abychom se mohli přizpůsobit. A samozřejmě my takzvaně normální, v uvozovkách. Jsme se prostě přizpůsobili. Držím hubu, dělám, co se po mně chce a myslím si svý. To je vlastně běžný euroamerický člověk. Pak si to vyleju, že jo, na dětech, na manželce, nebo to je, někde si to prostě vyleju. A teď do toho se začaly rodit vlastně bytosti s velmi zvláštním vzkazem, nebo spíš bych řekl s velmi zvláštním jako poselstvím,
kterýmu by se asi dalo říct, tento člověk demonstruje a manifestuje do prostoru něco, co jsme vlastně, trvalo nám to dlouho, než jsme to pochopili. Nejdřív to vypadalo, že je s nima něco špatně. Nějak nechtěli jako fungovat. Moc jako to nešlapalo. Mě psal jeden takovýhle pán, se kterým jsme řešili jeho život, a on říkal, já jsem okamžitě, když jsem se narodil na tenhle svět a začal jsem vnímat, co se tady děje, tak jsem viděl, že přesně, řeč. K čemu je používaná řeč? No, převážně k manipulaci. Převážně ke lhaní, k manipulaci a k nějakému typu přetvářky. To je prostě to, k čemu je ta řeč využívaná. A on říkal, já jsem se rozhodl, že vůbec nebudu mluvit. A to dělají ty indiáni taky, že jo? Proč bych mluvil? Je to zbytečný. Mluvil bych rád, kdyby bylo o čem a s kým. Ale tohle prostě cenu nemá, že jo? Takže nemluví. On měl to štěstí, že ty rodiče byli takový, že ho asi trochu vnímali, samozřejmě, když nemluvíte, vnímají vás víc. Já si pamatuju, já jsem učil 13 let ve škole. Měl jsem naivní představu, že do školy chodí lidi se učit, jako jo. Zvlášť teda, když to byla vysoká. Tam už chodí ti lidi dobrovolně dokonce. Podstupují přijímací zkoušky, aby se tam dostali. Tak jsem si myslel, že tam, že vědí, proč tam jsou. Ne. Vždycky, když jsem skončil první přednášku, tak se nejambicioznější studentka vždycky. Z čeho bude zápočet? Já jsem si ze začátku myslel, že budeme mluvit o tom jako o té třeba filozofii nebo o té psychopatologii. Z čeho bude zápočet? První rok jsem nebyl připravený, ale druhý rok už jsem připravený byl, tak jsem odpověděl, mám jediný kritérium, přítomnost ducha. Pokud váš duch bude u zkoušky přítomen, nemáte se čeho obávat. Takže vlastně člověk to pochopí, že někdo... Ne, jo, ale chtěl jsem říct, že já jsem si tenkrát vyzkoušel, že když jsem chtěl, aby ty lidi mě vnímali, tak jsem musel přestat mluvit. To bylo neuvěřitelné. Když už jako bylo cítit, že nedorozumění je fakt veliký, tak jsem prostě přestal mluvit. Zhruba po 5 minutách se startovalo vnímání. Něco se děje. Program jako neběží. Strašný. Takže jsem samozřejmě chápal toho člověka, který řekl, ne, já se toho účastnit nebudu prostě. Tak se toho neúčastnil. Jak říkám, rodiče ho v podstatě nějak vnímali, takže po něm nějak nešlapali. Pak ale přišel do té školy, že jo? Do toho prvního ročníku. No, tam zachytili někoho, kdo jako nemluví. Jestli je přítomný duchem nebo ne, to nikoho nezajímalo. Až když nemluví, tak nevíme, co si myslí. To je divný. No, tak ho dali do zvláštní školy, že jo? A říkal, tam jsem se začal teprve bát. Tam jsem teprve pocítil skutečnou hrůzu. Protože ty bytosti, které tam byly vedle mě, z těch jsem fakt měl děs. Byl někde, kam vůbec nepatřil. Ten systém není schopný tohle jako rozlišit. Kdo nemluví proto, že má IQ 40, a kdo nemluví proto, že má IQ 150. Takže říkal, tam jsem začal mluvit, abych se tam odsud dostal. Jo? Taky nevím, jestli je to úplně ten motiv, jo? Který samozřejmě, když jsme potom spolu my řešili jeho cestu, jakož mu bylo přes 30, a měl pořád sebedestruktivní sklony. Jo? Protože vlastně jako přizpůsobovat se začal ze strachu. Jo? A řekněme, že když bychom se chtěli dostat k tomu jádru, k tomu, co opravdu, jako odkud ten duch té hlubiny, jo? Co on tam posílá těm davovým konzumentům, který by nejradši jen tak konzumovali, stali se těma robotama. Jo. Dneska přišla už zpráva o tom, že ve Švédsku už rozdělili ty umělý dělohy. Normálně mají firmy prostě na umělý dělohy. Proč? Aby různí lidé mohli mít děti. Různí lidé. A taky samozřejmě je to lepší, že ho nemuset podstupovat těhotenství. Ne? Tomu plodu tam můžete nahrát písničky, které máte rádi. Svůj hlas mu nahrajete, on vás pak pozná. Poprvé v životě jsem si uvědomil, že jsem docela rád, že už mě tohle jenom štrychne. Jako. Že docela schutí tady odsud odejdu jako z tohohle toho prostoru. A
když se znovu ptáme, co ten duch té hlubiny chce vlastně sdělit těmhle těm konzumentům, jo, těm, který tam nahoře si myslí, že něco šerfujou, tak si myslím, že jim vlastně chce říct, já vám tam teď pošlu takový týpky a oni se přizpůsobovat nebudou. Prostě nebudou. Možná si vzpomenete, že poslední typové tohodle ražení, tohodle charakteru byli ty Indiáni. Protože černoši se přizpůsobili. Ty se prostě přizpůsobili. Jo, oni mají v sobě ten vodní princip, oni mají v sobě vlastně ten erotický, tu erotickou energii a ta se vohne. Jo, ta se vlastně vohne. Samozřejmě se stane jedovatou ta voda. Takže potom prostě pijeme jedovatou vodu, že jo. Ale Indiáni se nepřizpůsobili. Řekli ne, prostě ne. Bez svobody žít nebudu. Jako otrok žít nebudu. Radši umřu. A tak umírali. A tenhle ten typ toho Indiána vlastně přichází na ten svět. My mu teda říkáme autista, lidé s poruchou autistického spektra, což je samozřejmě snaha té dominující úrovně to nějak pojmenovat a nějak to někam to zařadit. Jo? Já se přiznám, že tu terapii dělám prostě 25 let nebo fakt už možná i mnohem díl a nikdy jsem nepochopil diagnózy. Nikdy. Protože mluvím s konkrétním člověkem. Je tam konkrétní, jedinečný, originální člověk a vy mu budete říkat, tady za mnou přijde a řekne, no já mám tu tuhletu jako disociaci nebo nesystematická porucha osobnosti. A já mu říkám, a víte, co to aspoň znamená? Jako, co vám tím jako říkají? No, já to moc nechápu. Je to nesmysl. Každý člověk je originální, každý člověk má jedinečný příběh, svoje jedinečné zařazení do toho systému, toho vesmíru. A on ho vidí tak specificky, tak jako originálně, že není možný vůbec říct, tohle je schizofrenie, tamhle to je prostě, já nevím co. Mánio deprese. Je to prostě blbost. Fakticky autistická komunita neříká porucha autistického spektra, protože nám pořád není jasný, kde máme to spektrum a co je na něm porucha. No přesně, přesně. A to je velmi správný postoj, protože ono je vždycky složitý. Mě teďka zrovna mi to říkal jeden pán takovej, který měl velmi pohnutý osud a říkal, já jsem vlastně celý svůj život pořád měl dojem, že mi něco chybí uprostřed toho davového konzumu, že něco postrádám. Než mi v 50 došlo, že disponuju něčím navíc. Mám rád třeba poctivost. Nemám rád, když se lže. Jo? Já jsem si furt myslel, že to je moje chyba. Říká ten pán, já začínám chápat, že to je moje kvalita. V 50, rozumíte? Do 50 žije vlastně jako psychologii utlačovaného jedince, protože odmítá lhát, odmítá se přetvařovat a odmítá se přizpůsobovat naučený jako přetvářce, že jo, prostě tomu, co se vlastně odehrává v tom, a co se považuje za normální, že jo. Takže já bych řekl, že ten duch té hlubiny říká, hele, víte co, ono to tak nějak stačilo. Nějak to tak stačilo. Je vidět, že vy se jako děláte za sebe ty roboty, furt se jenom přizpůsobujete, takže uděláme to tak, že svoláme z vesmíru takový ty duše, ty bytosti, který mají tu sílu se prostě nepřizpůsobit. Ono to tam zpočátku bude asi trošku složitý, protože ten vlak je docela dost rozjetý, ale ještě těch lidí bude víc. A vlastně jako, já si vždycky vzpomínám na ten vtip, který je teda strašný, ale tohle to přesně vystihuje. Jo. Jak myslím, že Číňani takhle postupují na tu ruskou hranici. A tam je nějaký kulometný hnízdo a kosí ty Číňany. První řadu, druhou řadu, třetí řadu, čtvrtou řadu, desátou, patnáctou, třicátou, pátou řadu. A tam takhle na kopci stojí takový Číňan a říká, o, oni ty náboje jim jednou dojdou. A já si myslím, že takhle se sem rodí tyhle ty bytosti. Jo, jasně, že ty první budou zlikvidovaný. Budou diagnostikovaný, budou medikovaný, vypláchne se jim to z těch hlav, ale přijdou další. A zase znovu, jo. Až do toho momentu,
kdy začnou mít právě problém ty učitelé, což už dobře víme. První, kdo se začali hroutit, nebyli ty rodiče, protože rodiče ty děti milujou. Ty rodiče jenom nevěděli, jak se s nima domluvit. Ale ty učitelé, kteří chtěli, aby se tyto lidé přizpůsobili, dávej pozor. No, na co? Proč? Ten člověk řekne, jo, učitel se rozhoří a řekne, víš co, běž na chodbu. No, proč bych měl chodit na chodbu? No, protože tady děláš jako špatné věci. Ne, já myslím, že špatné věci děláte vy, pane učiteli. Vy tady křičíte. Vy jste rozčílený, nechcete jít na chodbu vy a vrátit se, až se uklidníte? Co? Rušíte nám tady pohodu. To je ta magická otázka, proč? To dostává právě rodiče od psychických dětí velmi často do problémů, protože to oni chtějí, jak začne mluvit a dostane poprvé ten pokyn, pozdrav, tak on se zeptá, proč? A rodič odpoví, protože to je slušnost. A on se zeptá, a proč to je slušnost? A najednou přijde ten rodič k nám, aby se to nechal vysvětlit. No, přesně, přesně. Protože možná, že si jako vzpomenete, já si to pamatuju spíš jako rodič, než jako dítě, jak je to otravný, když to dítě pořád klade ty otázky, na které máte dojem, že už jste odpověděli. Ale ono je klade znovu. A znovu se ptá proč, protože proč se přece ptá duše. Protože duši zajímá smysl, on to někde říká ten Jung. Když chcete vědět, co je duše, tak je to orgán určený k tomu, abychom skrze něj vnímali smysl. Proto duše, malý dítě, který se naučí mluvit, tak se furt ptá proč. Proč prší a proč lidi umírají a proč mám pozdravit. Vrchol je pak, že ten rodič už neví, co na to říct, no protože ti to říkám. Jo. A proč mi to říkáš? Jo? A vlastně myslím si, že je taky důležitý ještě upozornit na to, že tyhle ty lidi jako zdůrazňují to partnerství. Ten message je, já jsem partner. Jo? Ano, protože jako davový konzum může fungovat ve chvíli, kdy je to jako armáda, kdy je to systém armádní, že ten nadřízený, podřízený a ten nadřízený jim řekne, jak to bude. Ale partner přece nemůže nikomu říkat, jak to bude. Můžou se spolu domlouvat, jak to společně udělají, jak to společně provedou. Ale nemůže nikdo nikomu přece diktovat. Což samozřejmě, pokud je to tady tisíce let zavedená praxe, tak to chvíli trvá, než to někomu docvakne. Já mám rád toho pána, co říkal, že měl takovýho takhle rozvinutýho chlapce, že jo, který ve 3 letech, když právě táta mu řekl, hele, vyluxuješ, nebo já nevím co, a mu řekl, a proč jako luxovat? Prostě ti říkám, že vyluxuješ. Ne. Ne. A ten otec řekl, no já jsem v tu chvíli cítil, že ho musím buď zabít, anebo sebe změnit, jo? A to je podle mě ten klíčový moment, když ten svět toho davového konzumu, ten zrobotizovaný, ten, který vlastně je postavený na tom totálním přizpůsobení, to znamená potlačení duše, si připustí, a jak říkám, je štěstí, že v těch rodinách vlastně je ta láska, že ten otec samozřejmě toho syna nezabije. I když by to bylo jednodušší, jako rychlý řešení, ale jako dlouhodobý řešení, jako něco, co dává právě ten smysl, něco, co otvírá tu cestu, já sebe budu muset nějak začít měnit. Já budu muset začít měnit svůj přístup. Já budu muset začít přezkoumávat, jak můžu s tímhle člověkem jednat, aby jsme byli spokojení oba. Aby jsme, že jo, já si pamatuju, že ty si myslím řešil takový ten případ, kdy ten kluk byl tou hlavou do té zdi, že jo, jenom protože ten táta prostě přichází. A samozřejmě, my jsme na to zvyklí. Problém je v něm. On bije hlavou do zdi. Když náhodou někoho napadne, v jakém stavu vlastně přicházíte? Nebo nejdřív se zeptáš, co je vaše práce, jakou máte práci? Máte rád svoji práci? Cože? Někdo by mohl mít rád svoji práci? Jste spas vyšně nebo co? Jasně, že nenávidím svoji práci. Proč ji teda děláte? Asi, abysme měli co žrát, ne? Klasická prostě je odpověď. Aha, v tomhle stavu přicházíte domů? No, a to byl úspěšný manažer, který vydělával hodně peněz. A on se musel prostě začít učit to, že když přijde domů, tak ještě na zápraží se sám sebe zeptá,
jak na tom je, jestli je dobře naložen, a pokud ne, tak dostal za úkol udělat čelem zad a obejít blok. Dělat to tak dlouho, než prostě bude schopen vejít dovnitř jako normální, láskyplný otec. Přesně. A to začalo fungovat. Přesně. Protože to je další věc, kterou zažíváme v podstatě právě s těma psychotykama. A zažívají to doktoři, pokud mají trošku sebereflexe, nejvíc to zažívají rodinní příslušníci a potom právě lidi, kteří jsou tam v tom sociálním poli, ve kterém se tyhle lidi pohybují. Velmi nepříjemný element, telepatie. Proč je nepříjemný? Protože to, co prožíváme, se nám samotným nelíbí. A ten, kdo to zrcadlí a vlastně upozorní na to a řekne nějaký věci velmi přesně, po svým, ale velmi přesně, to není příjemný. Jo, jako tedy toto, já, mimochodem, že jo, jak může fungovat telepatie? Jedně tak, že si ty lidi právě nelžou. Jo, ona funguje tak, že to pole je otevřený, prostě ty srdce jsou otevřený a ty lidi nemají důvod lhát. Oni vědí, že když budou lhát, tak budou jako poškozovat svůj kmen. A když budou poškozovat svůj kmen, no tak ten kmen nemá šanci přežít. Takže ve svém vlastním zájmu oni prostě nelžou a jsou otevřený. A teď přicházejí lidi, kteří vlastně si přečtou stav toho člověka a ozrcadlej. Samozřejmě, že ho ozrcadlej způsobem, který se mu nelíbí. A nejdřív by potřeboval, a to by chtěl, ten problém je u něj, že jak říkáš, prostě on se chová divně. A že on se chová divně navenek a ty se chováš divně uvnitř. To je ta zpráva. Jo, a je velmi, velmi jako zpočátku nepříjemná, ale já znám poměrně dost lidí, kteří vám řeknou, jasně, to, že se mi narodili do mý rodiny autisti, děti, říkejme jim třeba autisti, já říkám, je to slovo je debilní, jo, ale já spíš říkám... Vy říkáte neurodivergentní. Víš, co já říkám já? Lidé se zvýšenou autonomií. Lidé se zvýšenou autonomií prostě. Jsou autonomní. Jo? A to je totiž, proto si myslím, že se to děje. Protože to lidstvo, tam, kam se dostalo díky tomu, že jsme se naučili přizpůsobovat, to znamená potlačovat sebe. Zatímco tyhle lidi říkají, ne, já se prostě nepřizpůsobím a hotovo. Jo? Některá, myslím, že někde na severu je nějaká paní, která už dneska je 30 možná, taky nějakým způsobem vlastně překonala to, co je považovaný za ty symptomy. A píše už takový filozofický stati a ona říká, je jeden jediný důvod k přizpůsobení, když jde o život. To je pouze jeden jediný důvod, kdy má smysl se přizpůsobit. Jinak to nemá vůbec žádný smysl. Je to zbytečný. Proč by to člověk dělal? Nemá k tomu ani jeden jediný důvod. Jo? Takže vlastně jakoby tenhle ten model, který se pomaličku, vlastně jako, já tomu říkám, že jako probublává, jo? Že on jako probublává tou společností a vlastně vytváří to pole, který se chová jinak a ty rodiče, kterým se takovýhle děti rodí, jakoby nezlomitelný, vlastně nepřizpůsobitelný, tak zpočátku třeba bojujou, zpočátku jim to třeba není vůbec příjemný, ale většina z nich vám časem řekne, no, můj život je lepší. Jo, možná nejsem manažer, možná nevydělávám ty šílené prachy, ale můj život je lepší, naše vztahy jsou lepší. Já se dokonce těším domů. Ne, že tam jdu se skřípejícíma zubama, ne, já se těším domů, protože tam bude někdo, s kým má smysl se setkat. Je tam někdo, s kým má smysl hovořit. Těším se, že mi řekne, hele, a není možný, jakože, jako ten Bůh prostě, že jako taky třeba chce to partnerství. A já nevolám hnedka jako do bohnic. Protože jsem o tom taky ten den přemýšlel. A napadlo mě, jestli fakt jako ten posun není v tomhle směru. Jo, a vlastně ta fenomenologie toho autismu, jo, když se na to podíváme do té hloubky, tak já mám dojem, že možná si na to vzpomenete v roce 2012. Jo, mnoho lidí před rokem 2012 mělo ohromné očekávání, jo, veliký změny, všechno se bude hroutit a systémy nebudou fungovat. Mám kamarádku, která měla sen, že sníh, ona bydlí ve čtvrtém patře, že sníh bude až do toho čtvrtého patra. Že to celé bude zapadaný sněhem.
A já jsem jí říkal, ne, není možný se podívat na to symbolicky, ty sny většinou mluví symbolickou řečí, jo. Ten sníh by mohl třeba naznačovat ten kolektivní egoismus, jo. Takhle bych, zamrzlá krajina ve snu vždycky znamená, je to tady zamrzlý, je to, nehejbe se to, jo, je to takový jako zasněžený. Ne, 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 takhle to bude. Nakupovat konzervy, spacáky, lihový vařiče. No, pak se nic nestalo, že jo? Jakoby. Kdo třeba studoval Kalemana, tak možná ví, že se něco stalo velmi. Akorát se to stalo někde na úrovni toho ducha té hlubiny. Pro většinu lidí nezachytitelně. Pro většinu lidí jaksi nepostřehnutelně. Akorát, že od té doby už uplynulo nějakých 11 let a my můžeme vidět, jak to probublává. Můžeme vidět, jakým způsobem vlastně se postupně jako probublává ta úroveň z té neviditelný, jemnohmotný, až do té, která už je postřehnutelná a zřejmě do té, která povede a už vede, že jo, k dalekosáhlým změnám celé té společnosti. A samozřejmě můžeme vidět i to, co, proto jsem tady zmínil ty umělé dělohy, že je tady ohromná tendence toho jako kdyby dominujícího modelu udržet tu nadvládu. Jo, udržet jí za každou cenu. A mám dojem, že jako budeme zažívat nesmírně zajímavé. Už teď je to zajímavé. Já jsem měl asi před 10 lety nějakou přednášku na české konferenci a tam jsem zmiňovala právě tu skutečnost, že autistů přibývá. Protože to znamená, že nám stačí počkat. Nevyhnutelně na jednu chvíli přijde okamžik, kdy vy, neautisti, budete mít pocit, že vám nikdo nerozumí. Ty prášky, vám stačí počkat. No, protože ve chvíli, já se snažím tohleto občas říkat svým klientům, ve chvíli, kdy komunikujete s věčností a věčnost je váš partner, tak skutečně spěchat není nutný. Já si dokonce myslím, že když se na to podíváš z tohohle toho úhlu pohledu, protože jako já to vnímám tak, že se opakuje, protože se ta historie vždycky opakuje. Když třeba čteš a studuješ jako starý Řecko, tak zjistíš, že už v tom Řecku byli nejprve mystický filozofové, velmi mystický, ale pak zašel ten racionální kritika, došlo se až k tomu atomismu. Jo, ono to logicky, jo, jako to pole se chová nějak, že svým způsobem musí se tam jako naplnit všechny ty potřeby. Ale jako já, kdybych to řekl jako velmi, velmi jednoduše a pro někoho možná hodně bláznivě, tak si myslím, že určitý okruh historický vyvrcholil někde tím zánikem té Atlantidy. Říká se, že Atlantida byla velmi vyspělá civilizace, která v momentě, kdy zanikla, tak vlastně se po celé té planetě objeví takový pruh, jo, kam ty migranti prostě už tenkrát migrovali a stavili ty pyramidy, že jo, to nebylo jenom v Egyptě. Když se pak podíváte na ten, dneska už se to objevuje, že jo, dneska už to vidíme. Všude jsou prostě pyramidy, jo. Patřilo to k ním, patřilo to k jejich technickému vybavení. Tak oni teda potopili ostrov a my hodláme potopit tu planetu. Jo? Jako, myslím si, že se to vlastně jakoby opakuje. A taky zajímavý je, že už tenkrát tam byli ty lemuřani, který ty Atlantěni vlastně nesnášeli, protože lemuřani byli v klidu. Jo? Atlantěni prostě jeli technologie, zajímali je technologie. Lemuřani tak jako seděli u ohně a rozmlouvali s oblohou. Byly to budiš k ničemové. Přijde řada na diskuzi. Byly to budiš k ničemové. No dneska je to taky tak, že jo. Jako my máme globalizovaný svět a pak jsou taky budiš k ničemové, prostě mezi který už se zařazují i lidé se zvýšenou silou autonomie. A jako když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak je klidně možný, že ta Atlantida se potopí znovu, jo? Že se to celý jakoby rozbije, poněvadž si myslím, že není třeba očekávat sentiment od lidí, kteří mají ty tlačítka. Jo? Tam myslím, že po sentimentu není ani stopa. A z hlediska věčnosti, to se vracím k tomu, na co ty jsi upozornil, z hlediska věčnosti je možný zůstat úplně v klidu. Protože jestliže
To, čemu se říká evoluce, je cesta od někud někam, pak je jasný, že lidstvo bude muset procházet zkouškou. A všimněte si, jo, tenkrát to byl ostrov, teďka je to planeta. Vždycky ta zkouška pak je těžší, je to jako s karmou. Jo? A možná se to zase nepovede, ale vůbec to nevadí, protože z hlediska evoluce je nevyhnutelný, aby tento krok lidstvo udělalo. A jestli ho udělá jaksi v dohledných 100 letech, anebo v dohledných 100 000 letech, anebo 100 milionů letech, to je úplně jedno. Jak říkám, pokud jaksi komunikujete s duchem hlubiny a s duchem věčnosti, spěch není na místě. I kdyby to trvalo dlouho, stejně se to musí stát. Jo? Čím víc lidí si to bude uvědomovat, čím víc lidí bude jako v tomto smyslu v klidu, tím spolehlivěji se to samozřejmě stane. Ale myslím si, že je důležitý, právě proto mám rád lidi s tou schopností té autonomie, že oni vlastně nakonec nebudou dělat ty věci, se kterými nesouhlasí. Prostě to nebudou dělat. Ano, já vím, že by to bylo pro mě užitečnější, ale já to dělat nebudu. Ne. No ale to potom nebudeš mít ty výhody. Mně to nevadí. Já nechci výhody. Výhody nejsou pro mě to podstatné. Pro mě výhodný je, že jsem v souladu se sebou, se svým vnitřním indiánem. To je velmi výhodný. Možná, že z hlediska jako neustálého růstu tolik neporostu. Ale ani to mi nevadí, protože o to mi nejde. Jo, to znamená, že i ty hodnoty. Jo, tady vlastně stojí, já si vždycky představuju, byl takový krásný seriál o tom, jak právě byly domestikovaný, jak byla snaha domestikovat indiány. A tam jste viděli, jak vypadá euroamerická škola, to vám nikdo vysvětlovat nemůže, to všichni známe, že jo. No a pak najednou indiánská škola, že jo. To nebylo jako povinná docházka. Tehdy a tehdy tam a tam bude vyučování. Kdo chce, přijde, kdo nechce, nechodí. Tak tam nějaký lidi přijdou, je tam učitelka a ta říká, nejpodstatnější je udržovat to srdce v té čistotě. Víte, abychom mohli být v kontaktu s tím stvořitelským principem, tak naše srdce musí mít ty ctnosti, musí být otevřený, musí být přátelský, musí být poctivý, musí být čistý. To potřebujeme. Těchto několik ctností a pak tam říká, lidé se většinou rodí s tím, že ty tři, zhruba je tam třeba 7 ctností, zhruba ty 3 každý z nás má dobře rozvinutý. S jednou má velkou potíž a ty další 3 na nich může pracovat. Jo, a vlastně najednou, já se pamatuju, že když jsem před nějakými 30 lety marně hledal prostě partnera mezi lidma k rozhovoru, tak jediný, s kým se dalo pak nakonec mluvit, byl Jung. Ale proč? Jo, protože on reprezentuje ten indiánský princip. On mluvil o těchto věcech. Psycholog se obrací na rozum, že jo, jako ta na psychologie, ten model té psychologie, který já jsem studoval. A já jsem z toho byl krajně frustrovaný, protože jsem si říkal, to je, proč to tady mám studovat. To je jako, to můžu jít kamkoliv. Když my, tenkrát byla revoluce, že jo, takže nás pustili i na jednání těch jako profesorů. A já, protože jsem byl nejstarší, tak jsem tam byl jejich mluvčí. A my jsme měli možnost být u jejich jednání a pak jsme měli příležitost se k tomu vyjádřit. A já jsem měl jedinou otázku. Říkal jsem jim, můžete mi prosím vás vysvětlit, jaký rozdíl je mezi profesory katedry psychologie a hokynáři na trhu? Já ten rozdíl nevidím. Můžu vám říct, že jako moc to diskuzi nepopohnalo. Jako, že by řekli, ale to máte pravdu. My jsme fakt strašní. Vůbec. Nic takového se samozřejmě nestalo, že jo. Ale jako to je ten rozdíl, jo. To je ten rozdíl toho, jako kam se vlastně zaměřuje ta pozornost. A samozřejmě, že jestliže máme být schopný vstoupit do teda nějaký té budoucnosti, tak opravdu musíme vlastně se zaměřit na ctnosti, které pomáhají žít a pomáhají žít dobře. Ne na ty, které právě pomáhají se přizpůsobit, že jo. Tak pojďme, já jsem teda takhle načrtnul jenom ten úvodní, řekněme úvodní stať, jo, římská jedna, fenomenologie autismu římská jedna, a tamhle mistr zezadu už se samozřejmě hlásil. Jo.
Je možný, že jsem něco správně pochopil, nebo jsem to třeba pochopil povrchně, nebo takhle. A vlastně, když nějaký člověk se jako třeba takhle radikálně odmítne se přizpůsobovat, nehrozí třeba, že někdy jako podlehne píše nebo egoismu, což rozhodně nejsou dobré věci. To je správná otázka, protože míří přesně tam, kde potřebujeme rozlišit mezi hrdostí a pýchou. Když se podíváte na malé děti, které přichází na tenhle ten svět, tak pyšný mezi nima nenajdete ani jedno. Ale všechny jsou hrdý. Všechny ty děti mají hrdost. Já vždycky miluju ten příběh, který mi vyprávěla jedna klientka. Ve dvě ráno, pračka rozbitá, voda po celém bytě. Já samozřejmě patřičně nasraná, prostě vytírám chodbu, že jo. A do toho přijde můj čtyřletý chlapec. Postaví se do té vody. A já, jak jsem taková vráže, rozhořená, tak říkám, no, ty jsi tady ještě chyběl. A chlapec řekne, proto jsem přišel. To je hrdost. To je hrdost. Není žádná pýcha. Kde se mění, možná, že jako ještě trochu lepší formulace, méně jaksi, méně archaická, je osobní důležitost. Pýcha je vlastně osobní důležitost. Vypráví se takový krásný příběh o nějakým mistrovi duchovním, který furt strašně usiloval o to, nějaký chlapík, velmi bohatý, nějaký miliardář, aby se s tímhle mistrem setkal, furt to nějak nešlo. Nakonec se to podařilo, ten miliardář tam přišel, mistr nebyl velkého vzrůstu, měřil 1,60 m a říká tomu boháčovi, říká mu, co vidíš? Hovno na botě. To je to, co vidím. A co vidíš ty? Vznešené božství. Miliardář je domů, velice spokojený samozřejmě, doma je manželka. Tak co, jak to proběhlo? On jí to vylíčí. A ona řekne, tak ty seš ještě větší pitomec, než jsem si myslela. Co pak nevíš, že každý mluví o sobě? Umělá důležitost, co to je prostě, jo? Když odebíráme té bytosti hrdost, se kterou přišla na svět, ta bytost přišla na svět hrdá, protože je to boží stvoření. Má to srdce, má ty kvality. Všechno, co potřebuje, dostala od svého stvořitele. Proč by neměla být hrdá tahle bytost? Vždyť ona je vznešená, nese v sobě vlastně vysoké kvality. Pokud toto budeme té bytosti odebírat, budeme potom šlapat a bude to tu bytost uvádět do velmi nevýhodných situací, začne uzavírat dohody, které jí odeberou její vznešenost a hrdost. A co pak má ta bytost udělat? No, vytvoří umělou důležitost. Jako kompenzaci ztracené hrdosti. Proto pýcha vlastně není úplně užitečný druh emoce, protože ona, když budete třeba studovat Hawkinse, tak zjistíte, že on říká, že ta, řekněme, ta mysl nebo to vědomí, že ono jako stoupá, jo, od nějakých poměrně jako zanedbatelných nízkých úrovní, ale ten klíč je 200. Jo, když se dostane vlastně na 200, tak jako kdyby se vynoří ze strachu, už opustí pole strachu. Ale předtím je křižovatka. Pýcha, hrdost. Je to poslední křižovatka, skrze kterou opouštíme pole 200, tedy pole strachu. Pokud se necháme svést na tu cestu té pýchy, takže ty nevíš, kde já jsem. Hele, já se pamatuju, já jsem do dneška, to byla situace, kde přesně, jo, vypadá to jako nenápadně, ale bylo to přesný. My jsme hráli koncert s kamarádem, výborný trumpeťák, a dělá v Bohnicích s lidma arteterapie. Pak jsme šli na pivo, on tam měl nějakou přítelkyni, já si trochu myslím, že on před ní potřeboval být takový jako právě jako důležitější. A teď jsme tam vedli nějakou debatu a já jsem říkal, jo, o svobodě. Já jsem říkal, svoboda je věc, kterou vám nemůže nikdo odebrat. Prostě, jo. Když se jí nevzdáte, tak vám ji nikdo nemůže vzít. A říkal jsem právě v těch Bohnicích, tam je zajímavý a myslím si, že to je klíčový,
že ty terapeuti a ty profesionálové, kteří tam jsou, dostávají do ruky příliš velkou moc. A ta moc je prostě korumpuje. Protože oni mají tu moc. A kdo umí s mocí pracovat? To už musí být velmi vyspělá duchovní bytost. Jinak moc lidi hodně jako ničí vlastně. A tenhle ten chlapík, no, nechce líčit celou tu debatu, jo. Vyvrcholilo to momentem, kdy mi řekl, kdybych tady teď zavolal, jo, nejdřív samozřejmě říkal, že to není pravda, jo, pak řekl, kdybych já teďka zavolal sanitku a pro tebe by přijeli a tebe by naložili do té sanitky a odvezli tě do těch bohnic, tak tam odsud nevylezeš. A já jsem říkal, tak to udělej. Rozumíte? A ještě to dořeknu. A vlastně to je ta umělá důležitost, to je to, co vlastně ten člověk, on to nerozliší, on možná neví, že ten rozdíl je velmi významný, protože hrdost znamená, že přece tu hrdost přisuzuju každému. Já jenom protože jsem hrdej, tak to neznamená, že mě vadí hrdost druhýho. Ale pokud mám umělou důležitost a já jsem generální ředitel tady v té firmě, tak to pozor. Pokud já můžu zavolat sanitku a tebe odvezou do Zwokhausu a už se tam odsud nedostaneš, tak to pozor, kamaráde. Topr. Tak to teda přibrzdi. Jo? A to je ten moment. To je ten moment. A myslím si, že toho člověka, jak se říká, pýcha předchází pád, to znamená vlastně, pokud se vydám touto cestou, dřív nebo později se musí stát něco, co s tím mým egem bude kolidovat, protože prostě narazí na většího psychopata, tam bych řekl, že to slovo psychopat je naprosto na místě, narazí na většího psychopata a ten ho prostě sejme. Jo? A proto se vrací zpátky a zase bude ponížený, zase se bude stydět, zase bude rezignovat, zase se bude hněvat, zase bude prožívat vztek. Jo? Všechny tyhle ty vlastně emoce, které nejsou úplně jaksi přínosné pro člověka. Ale pokud udrží hrdost, tak ho to vynese nad těch 200. Jo, což jak říká ten Hawkins, pokud se dostanete vlastně nad 200, tak váš život už neovládá strach. Neznamená to, že byste se s ním nesetkali, ale už neovládá, ten život už není ovládaný strachem. Tak to je ten rozdíl, jo, jestli je to trochu srozumitelný. Tak hrdost bude asi taky dost souviset se svědomím vlastní hodnoty. Já si pamatuju, jak mi jeden pedagog tělocvikář vyprávěl, že nedokázal prostě donutit toho Aspergera, kterého měl ve třídě, aby vylezl na tyč. A on říkal, já tam nevlezu, protože nevím, proč tam mám jít. To, že jsem to řekl. Ano. On říkal, já tam ale stejně nevlezu. A tělocvikář říkal, tak ti dám poznámku. A ten kluk řekl, to je dobrá nabídka, díky. Jo. Já musím říct, že já jsem byl 2 roky na vojně, víš, jako, a to bylo úžasný, bylo fakt úžasný. Tam byl ten moment a tam se s tím vlastně člověk setká, jo. Já vím, že jsem tam zažil takový moment, který pro mě byl vlastně klíčový, to už jsme tam byli skoro ty 2 roky. A já jsem se na závěr té vojny hlásil asi po čtvrtý na vysokou školu, protože jsem za prvý získal 2 dny volný a za druhý jsem si říkal, co kdyby mě vzali. Ale problém byl, že ty přijímačky byly v pondělí a ve středu. A já jsem měl ty 2 dny volný. A ten, my jsme mu říkali Kocůr, jo, to byl náš velitel té roty. A on byl Slovák s takovým knírem a na té vojně byl proto, protože vyboural tank. A oni mu řekli, že buď teda bude doživotně jako bručet, protože tank je docela drahá jako hračka, anebo teda se stane vojákem z povolání, tak se mu zdála lepší ta druhá varianta. Konec konců. Takže on byl permanentně velmi jako podrážděný. A mě teda hodně neměl rád, právě protože jsem byl něco takovýhleho. A on říkal, máte 2 dny volno, v útorok vás tu chcem, v pondělok můžete odjíst a v útorok vás tu chcem vidět. Já říkám, no ale to je zbytečný, abych tam jezdil, ty druhý zkoušky jsou ve středu, že jo. A on říkal, v útorok večer to nevidí. Já jsem říkal, no tak jo, tak jsem odjel, že jo. Vrátil jsem se teda ne ve středu, ale v pátek.
Protože jsem si říkal, to už je jedno, jo, jako stejně to bude špatně, tak co bych tam spěchal? No, on tam na mě čekal a ty samozřejmě okamžitě mě jako, že mě teda zavře do toho vězení a tyhle ty věci, všechny možný. A jak tak křičel, tak ještě řekl, a ještě jsem vaše mame poslal dopis, že jste dezertovali, jste dezertér. A jsem říkal, ty jo, tak to zrovna, to nic mi nevadilo, ale tohle trochu jo. Jsem si říkal, to je jako blbý, jo, protože znám svoji matku. Bylo jasný, že na to bude reagovat. No a teď se nic nedělo, jo. Opravdu asi týden, furt nic, 14 dní, furt nic. A my jsme měli tam takovýho kluka, který se jmenoval Dušan Mráz, a on, ačkoliv byl z našeho ročníku, tak my jsme ho skoro vůbec nepotkávali, protože on dělal na ústředně. Už jako mladý byl na té ústředně a bylo zvláštní teda, že my jsme pozorovali už jako, že on třeba přes den přišel, lehnul si do postele a spal, ale ty starý kusové neřekli ani slovo. Normálně nechali ho spát, jako jo. On jim posílal domů telegramy, že jo, a takovýhle věci. Tak je nechal třeba zatelefonovat. Takže on žil takovej svůj život. Jo, on byl úplně jako mimo veškerý ten rytmus. A já jsem jednou takhle seděl před tou rotou, brnkal jsem si tam na kytaru a přišel tenhle Dušan Mráz z té ústředny. Sednul se vedle mě, zapal si cigáro a říkal, ta kytara, to je dobré, toto, ty by si se mohl až živit. Říkám, no, mám kapelu, jako. A on, jo, a já mu říkám, Dušane, prosím tě, neposílal kocůr telegram mojí mámě, že jsem dezertoval? A Dušan říká, hej, posílal. A já říkám, mě je divný, že na to ta máma vůbec nereaguje. Nemůže, lebo já jsem stopil ten telegram. Na to, kdyby se na té vojně přišlo, tak to je jako velký průšvih, jo, samozřejmě. A já jsem mu říkal, a Dušan, takže riskoval, ten člověk jako riskoval, jo. A já, až se navíc, kdybych se fakt jako nevrátil, jo. A já mu říkám, Dušane, a proč si ten telegram stopil? A on řekl, lebo já vím, že ty nejsi kokot. A to jsou ty momenty, jo. Tam vlastně zjistíte přesně ten rozdíl, jo. Tady máte prostě divnýho člověka, který jako nenávidí ten svět a vlastně nejradši by se mstil všem kolem. A pak je tam někdo, kdo má relativní svobodu. Může si tak trochu dělat, co chce a klidně na sebe vezme i riziko. Prostě lebo já vím, že ty nesi kokot. To já vím. A to je ono, jo. Možná, že je to taky o té zodpovědnosti. No fakt je, že ta třecí plocha mezi autisty a neautisty pravděpodobně se bude rozšiřovat a bude narůstat. Já jsem letos byl na nějaké přednášce autismu v severních Čechách a tam si nějaká paní učitelka stěžovala, že má ve třídě autistu, ale že si neví rady s rodičema. Že jim jako říkala, prosím vás, ten váš syn je autista, začněte ho léčit. A oni říkali, proč by byl autista, je úplně v pořádku, když je stejný jako vy. Jo, to je výborný. Tak měla paní učitelka problém s těmi rodiči i s tím chlapcem a vůbec jí nedocházelo v čele podstatě. A ono možná, teďka si mě přived na to, protože já tam furt nejvíc ze všeho cítím to indiánství. Vlastně to, že ten indián, i ten Dušan Mráz si myslím, že se zachoval jako indián. On vlastně se zachoval indiánsky. Jo. A já pozoruju už minimálně 30 let, ale spíše déle, něco, čemu říkám archetyp indiána. Protože je to velmi zvláštní, že evropskému člověku, který je docela domestikovaný, a nějaký filozof říká, že jako člověk je jediný tvor na této planetě, který domestikoval sám sebe. Jo, zvíře musíte chytit a zavřít jako do ohrady, jo. Ale ten člověk toho nikdo jako nechytal, jo. To nemluvím teď o otroctví, ale vlastně člověk domestikoval sám sebe, jo. A takže domestikovaný, vrcholně domestikovaný člověk 21. století je pronásledovaný ve snech postavou indiána, archetypu indiána, který právě přináší poselství. Ale ne jen tak ledajaký. Zdaleka ne jen tak ledajaký.
Já jsem třeba zažil teďka, že mě to zajímá, já jsem o tom napsal i takovou práci, jako jmenuje se to Indián zpráva o archetypu, protože je to všeobecný, vůbec to není individuální věc. O Indiánech se zdá mnoha lidem, neříkám, že každému, jo, ale mnoha lidem se zdá o Indiánech a ten Indián přináší právě to poselství, poselství něčeho. A řeknu jaký příklad, jo, tam to bylo mimořádně zajímavý, byla to jedna moje studentka, Slovenka, která měla ráda ten film Tančí z vlky, jestli ho znáte. A tam je právě hrozně zajímavý moment, je tam ten šaman, o šamanech se ví, že oni mají vlastně prostupnější tu mentální mapu. Takže oni často pomůžou dorozumět se situacema, který ty ostatní neznají. A proto, jo, říká se třeba, že když Kolumbovci přijeli do Ameriky, tak ty Indiáni neviděli ty lodě. Protože v jejich mentální mapě takhle veliký lodě vůbec nebyly jako napsaný, takže tím pádem oni je prostě neviděli. Ty lodě tam sice jako fyzicky byly, ale protože tam nebyl receptor, který by uměl je vidět, tak prostě oni ty lodě neviděli. Šaman, který má trošku prostupnější tu mapu, tak si všim, že vlny se chovají divně. To jako viděl. A postupně v podstatě jako doplnil, protože tu mapu měl pružnější, doplnil ten obraz té lodi. A ve chvíli, kdy šaman uviděl tu loď, tak to mohl ukázat těm ostatním a oni to taky uviděli. Jo, takhle vlastně funguje, jako mimo jiný, je to jedna z funkcí, vlastně, kterou proto ty šamani jsou velmi vážený, že jo, v těch společnostech. A tady je přece ten šaman, který pomůže se domluvit s tím bělochem. Že jo. Oni furt jako mluví, každý tu svoji řečí, furt si jako nerozumějí. A potom konečně tam je to slovo tatanka, že jo, kdy ten bílej říká, no buffalo, jako ten bizon, ne? A pak si dělá hrepsy, takhle dále. A on, o, tatanka. A konečně se to propojí, jo, a vlastně začnou teda jako komunikovat. No a tahle ta holka, tý se zdal sen, že přijde do kuchyně a na místě matky, jo, tam, kde vlastně tam, ta žena, ta matka, jako drží tu pozici, tak tam stojí tenhle ten šaman. A ona se jako smála a říkala, o, tatanka. A on, žádný tatanka. A ona říkala, mluvil velmi přímo, velmi jako, jak by se řeklo, ona říkala, že každou větou, kterou řekl, padal jeden závoj iluze. Jako kdyby řekl, svět je tohle. A tohle je svět. A tohle. A tohle. A tohle. A ona říkala, že jenom si říkala, aha, aha, aha. A když skončil, tak ona říkala, já jsem chápala úplně všechno. Mně bylo úplně jasný, proč tady jsem, co tady dělám, jaký je moje poselství. Já říkám, a jaký? A ona, probudila jsem se a bylo to pryč. Zůstalo mi jenom, že jsem to v tom snu věděla. Jo, a to je vlastně to napojení na tu hlubinu. Jo? To je to napojení na tu hlubinu toho, řekněme, toho duševního, hlubokého duševního prostoru. A zajímavý je, já jsem jí říkal, vidíš, tady si můžeš, ten sen ti říká jednu jedinou věc. Kde se pohybuješ ty svojí vibrací a kde se pohybuješ ty svojí, řekněme, nejpovrchnější vibrací a kde se pohybuješ ty svojí nejhlubší vibrací. A určitě by stálo za to tyhle vibrace začít spojovat, aby mezi nima mohlo dojít k tomu kontaktu. Jo. Takže jsem chtěl říct, že se mi zdá velmi zajímavý, že když mluvíme o lidech, kteří mají zvýšenou schopnost autonomie, že vlastně mluvíme o Indiánech. Že v podstatě se jako vytváří takový indiánský jakoby pole. Často mi lidi říkají, já jsem šťastný, že jsme se konečně setkali, protože jsem potřeboval svůj kmen a cítím, že někam patřím, že mám svůj kmen. Jo? A to je vlastně důležitý, že jo? Je to, vrací to člověka jakoby zpátky k jeho podstatě, k jeho základům, a protože ty základy jsou vlastně ohrožený, jsou narušený, tak ten Indián přináší tohleto poselství. Tady někdo, vy jste se hlásila? Ano. Nejenom, abych se chtěla zeptat na jednu věc, myslím, že nemůžete až tak jako úplně poradit, jo? Ale jsem matka Indiána, jo? Tak jak vás poslouchám. Co mě mrzí, že ten Indián tady není,
A ten by na přednášku autismu dobrovolně nešel, protože mimo jiné nesnáší, že je zařazený jako autista. Jasně, já se mu nedivím. V podstatě já taky ne. Jo? Je mu 24 a od té doby, co se narodil, tak bojuje za systémem. Hrozně dlouho trvalo, než nám to vlastně jako došlo, co se jako děje, co jsme vedeli, co jsme dělali špatně. Ale to i tak, že by jako člověk buď se spál nebo plakal, jo? Našel nějaký bordel, šlo to hodit do koše. Co mu řekla, ty jsi šikovný, co otočil, nechci být šikovný chlapeček, jako vlastně říkám jenom. Škola, školka, všude říkal, co si myslel, konzultor inteligentní, takže prostě jako to viděl na tvrdo. Zvládli jsme to i ze střední školou. A teď fakt jako máme problém, protože já se o toho Indiana bojím, jak přežije v této společnosti. Jo, protože opravdu takovýto přizpůsobení se něčemu, něco prostě zkusno. On ty věci netka vidí, jak je to nesmyslný, a jako vidí, je osamělý, je zhrusený, studuje, je chytrý, ale vlastně sám kolikrát řekne, že vlastně neví proč, že se prostě toho jako nechce vytvořit. Nevím, jestli nějaká možnost, jak mu pomoct, nebo je mi to prostě líto. Vím, že se nezmění, jako nechci to. Ale oni ti ideálně dopadli dost blbě. Pokud se teďka vlastně jako oblivěj a bude to prostě lepší, tak ano. A co s takovým ideálem? Víte co, tady je důležitý vlastně upozornit na to, čeho jsme se tady už dotkli, a to je ta zodpovědnost. Protože mnohem snazší je být v té opozici vůči tomu systému, když nemusím jakoby nést žádnou zásadní zodpovědnost, a ten přechod od toho, kdy nemusím já nést zodpovědnost, k tomu, že ji právě jsem schopen nést, je velmi bolestivý a myslím si, že to je ten proces, kterým ten člověk si nejenom lidé se zvýšenou schopností autonomie, každý člověk si tím musí procházet, ale pro tyto lidi je to obzvlášť složitý, protože já si myslím, že oni mají ještě jednu vlastnost, a to je ryzost. Ale ta ryzost je ryzí jak v tom, co je světelný, tak v tom, co je destruktivní a ničivý. A já občas tvrdím, vím, že to může vypadat jako našel jsem málo lidí, kteří by si to až takhle mysleli, ale pro mě ten Breivik, to je případ Breivik, že jo? Slavný případ chlapíka, který vzal kvér a vystřílel půlku nějakého ostrova. Ale když sledujete veškerou kauzu, která je s tím spojená, tak ten Breivik je pro mě člověk se zvýšenou schopností autonomie. A to, co on dělá, je, že prostě zrcadlí sračku. A zrcadlí tak opravdově, že z toho člověka mrazí. Je to vlastně strašný. Ale zároveň, když sledujete jeho argumentaci a sledujete, jak on se tam chová, co on jako dělá, on nepřipustil vůbec, že by jako on něco se nějak provinil. Jo? On zrcadlí zrůdnost systému. Takže myslím si, že jedna z těch, že my si jako můžeme tady říkat, že jako autista je vlastně jako hodný člověk. Ne. Je to ryzí člověk. Ryzí v něčem, co je světelný, a stejně tak ryzí v něčem, co je temný. Jo? Ta ryzost je jaksi určitý druh sice výsady, ale zároveň zátěže. Velký zátěže. Jo? Než ten člověk dojde jako tak daleko, jako některý lidi, který znám, který dojdou až k té úrovni toho Krista, to znamená, spojí tu temnotu s tím světlem, najde to těžiště. Jo, ale většinou to dělají v momentě, kdy jako jsou v totálním pekle, jo, když už mají dojem, že jim jde vyloženě o život. Tak potom jsou schopní se obrátit k něčemu, co jako vlastně k neduálnímu světu. Jo, přestane to soudit, přestane to hodnotit, uvědomí si, že jako tady není žádný jako dobrý, špatný, jako musí najít těžiště. Jo, ale teď se bavíme o té zodpovědnosti. A zpočátku si myslím, že je vždycky jednodušší být v opozici, zvlášť když je u člověku 24, ale ten boj o to zaujmout pozici, která nese nějakou zodpovědnost a přitom zůstat ryzí, je velký boj, je to opravdu jako boj, který nemůže nikdo za nikoho suplovat. Jo? Já si třeba pamatuju, mně se tohle stalo zhruba ve 30, že jsem opravdu byl na hranici nějaký možnosti vůbec tady existovat a pak jsem prostě si říkal, proč bych tady vůbec byl? Jo? Já jsem měl největší chuť odejít do lesa. Nejdřív jsem si říkal, že by bylo nejlepší se zabít, jako, pak jsem si řekl, proč bych se zabíjel vlastně. Jo? Já tady někomu vlastně systém by možná
přišel o jednoho jako protivníka, jo. Takže by to bylo vítězství toho systému, bych si jako tak řekl. Vzali mi duši, vzali mi chuť žít, vzali mi chuť existovat. Tak to prr. Ale do lesa to se mi zdálo nejlepší. Odejít, nalít si nějakou noru, kámošit se. Musím říct, že se zvířatama jsem se rozuměl fakt mnohem líp. S lidma to nešlo, ale zvířata byly úplně v pohodě. Jako ty jsou úplně v klidu. Ty jako jedou čistě na vlně. A tenkrát jsem si říkal, ne, já možná zůstanu mezi lidma, protože mám lidi vlastně z hlouby bytosti rád. Ale to, co budu zkoumat, a tam jsem si našel já tu svoji zodpovědnost, jo, aby vám to bylo trošku srozumitelný. Já budu zkoumat, jestli tady na té planetě v tom 20. století může existovat lidská bytost. Páč, androidů jsem znal hodně. Těch jsem potkával od rána až do večera prostě mraky. Ale potkat lidskou bytost tenkrát nebylo úplně jednoduchý v roce 92. To nebylo nějak snadný. Tak jsem si řekl, já budu zkoumat, jestli tady můžou žít taky lidský bytosti. A to je ta moje zodpovědnost. A tenkrát mi něco zevnitř mi řeklo, a je ti jasný, že jako taky můžeš třeba umřít, nebo klidně i hladem, protože v konzumní společnosti je nejvtipnější smrt umřít hladem. V přežraném světě. Máš, oni jako se s tebou nebudou bavit, že jo, androidi. Jo? Takže vlastně, jako to, tam jsem já našel svoji chuť ke zodpovědnosti. K tomu duchu, protože ke komu chcete být zodpovědný? K řediteli? Ne, k duchu. K tomu, co to tvoří. Jo? A to je, jenom se vám snažím přiblížit boj, kterým asi ten váš syn bude procházet. Jo? Abyste, pokud budete na to mít sílu, mu zůstala prostě partnerskou bytostí, která mu nebude lhát, bude k němu otevřená a ucítí z ní nějaký přijetí. To už je potom úkol pro okolí takového člověka, jestli dokáže v něm vidět toho důstojného partnera. Přesně tak. Já jsem jeden čas jsem pracoval v plynové kotelně, což byla úžasná práce, protože se tam nedělo vůbec nic, tak jsem se tam přečetl spoustu knížek. A hned vedle kotelny byl nějaký domek a psí vouda. A tam byl nějaký starý vlčák. A já, protože jsem se tam nudil dost v té kotelně, tak jsem často chodil za tím vlčákem, jsem přelezl vždycky tu branku a tam jsem si sedl k němu, měl nějakou obrovskou voudu a tak jsem se s ním povídal, občas jsem něco přinesl a tak. No a potom asi po půl roce najednou ten vlčák mizel. Tak jsem se ptal, když jsem potkal ty majitele toho domku, kam se poděl ten vlčák. A oni říkali, no on už umřel, naštěstí. To byla strašná svině, my jsme ho krmili přes branku, protože byl hrozně agresivní. No já jsem to nevěděl. Jo, jo, to je dobrý. Když jsem to nevěděl, tak jsem měl kamarád. Když jsem předpokládal, že bude prostě o mojí společnost stát a tu nabídku prostě přijal. Přesně, přesně. A je vysoce pravděpodobný, že kdybych věděl, že to je agresivní pes, tak by mě ani nenapadlo to zkoušet. V tomhle ta příroda je úžasná, že to zrcadlo je fakt poměrně dost čistý. Dost čistý, no. Byste taky chtěla něco? Jo, já mám se takový dvě témata. A jedno mám podobně jako tamhle paní, kde vlastně můj syn Michal ho zná. Na druhý třídě, jak mi řekl, že mu ukradli duše. Tak jsme začali zjišťovat, co se děje. Do šestý třídy zůstal v systému a pak už to prostě nešlo, to jsme ho museli zabít. Prostě jsme ho tam nedotáhli. Takže můj syn mě velmi odzrcadlil, co vlastně já v životě se systémem mám za ambivalenci a tak. Vždycky po mně skočil, když jsem hrála tu roli ty hlavní holky a ano, paní ředitelku, jasně, paní ředitelku po mně skočil. No, tak ten dokončil základní školu a vlastně odešel úplně od lidí a já jsem doma v jedné místnosti. Takže musím teďka ještě pekelnější zodpovědnost ještě nenašel. Kolik mu je? Teď je mu 17,5. 17,5. Ale pak mám ještě takový téma, který mě trápí osobně. Vy jste, Michal, tady říkal, že vlastně jsou nůžky mezi autistickou a neautistickou obcí. Ale já si myslím, já jsem zažila po 7 letech práce pro autistickou obec, že napříč těma tou autistickou obcí jsou takový bolestný věci,
že mě to úplně jako iluze vzalo o tom, že všichni autisté jsou indiáni, pravdiví, rezí. Úplně to není pravda, to byla se moje poslední taková šlupka, obzvlášť tak nějak, když se objevil covid a to očkování, blablabla, tak tam nastal takový ten strach s mnoha lidma, dělala divné věci. Tak já jsem třeba zažila v autistický obce, kde jsem si myslela, že jsou to lidi, kteří byli šikanovaní, vyčleněni, že nikdy nemůžou šikanovat a nikdy ubližovat za to, že má člověk jiný postoj, jiný názor. A nakonec jsem potkala vlastně nejvíc šikany vlastně v této obce. To bylo pro mě jako obrovské. Do dneška jsem se z toho skoro nespamatovala. Mám pocit, že tam je takový vyhoření vůbec jako pro tu obec něco dělat. A tak jak vy se mi nějak dokážete jako psycholog vysvětlit, co se děje se šikanovanýma dětma, lidma, že vlastně v momentě, kdy asi mají strach, já nevím co, nebo prostě jsou takový zblblí celým tím mainstreamem, že dokážou opravdu člověka šikanovat psalými věty typu ty nesmíš udělat tohle, protože nejseš naočkovaná a tak. Opravdu veřejně, nebo prostě hnusný věty pod mý statusy, a to jsem ani pod jakýkoliv status pak už se to objevovalo. A tak se mu se říká, co, jak je to možný, že takovýhle indiáni, to indiáni. Víte co, já jako snažím se zdůraznit to, co jsem tady říkal předtím, ta ryzost neznamená, to nejsou omalovánky. Myslím si, že ryzost, dobře, jsme tady vlastně se dotkli toho už jako určitýho třeba neandrtálce nebo nějakého pračlověka, že ten indián je vlastně pračlověk, jo. To je, a samozřejmě představme si, že společnost, která byla homogenní a nebyla kontaminovaná jedem tý domestikovanosti, tak ona opravdu jako byla ryzí, ale byla i ryzí v tom, že právě byla harmonická a přátelská a štědrá a veselá. To je jako tak, jak indiány dneska najdeme, ale nesmějí být moc v kontaktu jako s bílým světem. V momentě, kdy tam přišel ten bílej svět, tak tam vlastně přišla ohromná disonance. Tak silná disonance, že ten jako indián, já vám doporučuji, přečtěte si Ohiešu, jo? Ohieša, duše indiána, myslím, že se to jmenuje. Tu knihu máte za 2 hodiny přečtenou. A na 20 životů máte o čem přemýšlet. Protože on popisuje společnost indiánskou před příchodem bílej. A to je ráj. To je ráj. Ano, oni válčej, ale ne proto, aby se zabíjeli. Ale proto, aby si ustanovili hranice, stejně jako zvířata. Víte, jak si zvířata ustaví hranice? To píše Konrad Lorenz. Liška zahnízdí a vydá se na obchůzku. Ji nezajímají zajíci, ani holuby, ani vrány, ale jiná liška ji zaujme. Páč, to je konkurence. A ona je daleko od té svý nory, no ale ta liška, kterou ona vyrušila, ta je doma. Tak co se stane? Zaútočí. Tadle ta co dělá? Utíká. Kam utíká? Domů. Čím víc se blíží domů, tím víc se cítí pevná v raflekách a jeden moment se to otočí. Protože tamta zase se vzdaluje od svého domova. Tak se takhle chvilku honěj a pak na sebe vrčej a to je hranice jejich území. Od té chvíle to vědí. Takhle bojovali indiáni. Ustanovovali si hranice. Jim nešlo o to se jako vyvraždit nebo zabíjet. Jo, samozřejmě stalo se to. Já nevím, jestli to víte, ale jako největší odvaha byla nenápadně se přikrást k nepříteli a na plocho ho praštit tomahavkem. Tomu se říkalo zasadit úder. Ale ne, aby ho zranil, ale aby ho ponížil. Protože mu ukázal svůj důvtip, jako převezl ho vlastně, dostal se k němu a praštil ho na plocho tomahavkem. Za to bylo orlí pero. Největší prostě vyznamenání. Jo. A samozřejmě, že jako když popisuje ten Ohieša to, jak fungoval ten indiánský svět, tak skutečně jenom žasnete nad tím, jak byl dokonale propracovaný a jak byl opravdu harmonický. A samozřejmě, když potom uvidíte, co se dělo o 100, 200, 300 let později, že jeden kmen vyvraždil druhý, zmasakroval, tak už si můžete jako domyslet, odkud to asi smrdí. Jo, to my se díváme do svého zrcadla.
A oni bohužel nám ukazují tohle. Jo, v tom jsou jako ten chytrák, ten domestikovaný chytrák, vám udělá svinstvo tak, že vy to ani nepoznáte. To umí Euroameričan. Tohle nikdy neudělá člověk, jako který je autonomní. On vám taky udělá svinstvo, ale naprosto zjevný a transparentní. Jo, přesně jak to popisujete. To je snad jediný rozdíl, ale on není malej. Jo? Snažím se to znovu říct. Ta ryzost není v tom, že ten člověk bude hodnej, laskavý. Hodnej a laskavý se stane ve chvíli, kdy postoupí duchovně a pochopí, že to je lepší. Ale dokud bojuje ten boj o nějakou zodpovědnost, o nějaký uplatnění, o pocit, že někam patří a že může něčím být užitečný, dokud tenhle ten boj bojuje, tak je vystavený mnoha nebezpečenstvím, o kterých si Evropa nedovede, ani si to nedovede představit. Jo. Vemte si, že já miluji vždycky třeba to jenom, jak slyší oni jazyk. Proč někdo, třeba vtipy, ironie, vůbec prostě nechápou nic z toho. Mám rád toho člověka, který říká, že vždycky, když přijde kontrolor, že jo, kontrola jízdenek, se okamžitě ohlíží, kde je jízdenek. Co jí a kde ten Zdeněk jí. Kontrola jízdenek prostě, jo. Protože on je jako mnohem kreativnější, on to vnímá mnohem jako otevřeněji a samozřejmě, že když potom na něj někdo jako uplatní nějaký svinstvo, tak on v tomto smyslu je jako mnohem naivnější, než si jako dovedem před... Není hloupej, jo, ale je jako naivní. Nenapadne ho, že někdo uvažuje za čtyři rohy, když on to vnímá takhle přímo a jednoduše. A právě když potom někdo se vás zeptá, já jsem měl jednou klienta, že jo, on vlastně bral lidem energii tak, že poutal jejich pozornost a nic jim nedával. Tohle samozřejmě uplatňoval i na mě. Tak já jsem ho nechal prvních několik konzultací, ať si teda žvaní, že jo. Pak jsem zjistil, že jsem docela unavený. A on odcházel takový celkem jako osvěžený. A já jsem asi na páté konzultaci jsem ho teda přerušil. Že já jsem čekal, jestli to nedojde jemu. Jestli nezjistí, že ten prostor je úplně otevřený a že tam taky někdo ještě je. Jo, tak to bylo vidět, že ne, to neměl v programu. Tak jsem to teda udělal, řekl jsem mu, zastavil jsem ho a řekl jsem mu, hele, mě by zajímalo, proč mi to říkáš? Co mi tím chceš říct? Poslouchám tě pozorně. A tohle je jediná věc, kterou nechápu. To ho zarazilo. Bylo vidět, tak to má jako najednou rozbitý. Pak řekl, vlastně nechci asi ti říct nic. A já jsem mu řekl, tak víš co? Tak mluv tady na ten fíkus. Neříkej to mně, říkej to tomu fíkusu. Když nechceš říct nic, když nemá být toto sdělení. A ten autista udělá přesně to samý. Proč teda mluvíš, když nechceš nic říct? Jo, říkám, je to asi pro nás nejjednoduchý si to představit, protože jsme zvyklí 90% života trávit v situacích, kterým nerozumíme, nesouhlasíme s nima, nelíbí se nám a jsme tam jenom, protože si myslíme, že buď bychom měli, nebo jako se to očekává. Kdo se zvedne a odejde? Já jsem měl kdysi sen, když byl rok 2000, tak jsem měl sen, ve kterém, já jsem si kladl tu otázku, jo, kam ten svět jako půjde, jo, kterým směrem se to bude vyvíjet. Představte si, co se mně zdálo. Jo. Byl jsem v kostele na bohoslužbě. Tam u nás, já jsem bydlel na Jiřího z Poděbra. Tam je ten kostel paní Marie Sněžný, nebo ne Sněžný, nějaký... Ano, ano, tam mají ty exorcisty, že jo, jsou nejlepší exorcisti v Čechách. Jezdí se učit do Vatikánu. Tak tam jsem byl na bohoslužbě. Ale tady byli ty lidi, co byli na té bohoslužbě, tady byl ten kněz. A já jsem stál jako vedle něj. Nevím proč. Takhle jsem tam stál. Teď on nějak celebroval tu mši a pak říkal, no teď bych měl mít kázání, ale já bych požádal tady pána, aby vám něco řekl. A jsem říkal, ty vole, to je teda skvělý. Samozřejmě, já jsem chtěl říct, že to všichni do prdele. Ale to jsem to už v tom snu jsem věděl, že to není ono, jo, že to není ta cesta. Tak jsem jim řekl, víte, co je největší problém? Váš? Tady, co jste v tom kostele? Jste zvyklí
účastnit se něčeho, čemu nerozumíte. Celý život jste na to zvyklí. Řekněte mi, kdo tady ví, co to znamená, když kněz pozvedá misál. Co to znamená? Nikdo. A jste tady. A nevíte, co to znamená. A je tady zatuchlo, nemůže sem vzduch ani slunce. A já vám můžu říct, že tady nebudu už ani 5 minut. Jdu ven, protože Bůh je tam. Je to to slunce, je to ten vzduch, jsou to ty ptáci a jsou to ty stromy. Teď bylo vidět, jak se to v nich pere, prostě, jo. Tak půlka těch lidí byla tak rozuřených, že by se na mě nejradši vrhli, prostě, ale samozřejmě to oni neudělají. Takhle svobodní nejsou. Tak jsem řekl a já jdu pryč a půlka těch lidí se zvedla a šla se mnou. A ta půlka tam zůstala. A já jsem si říkal, vidíš, to ti chtějí říct, takhle se to asi bude dít. A od té doby už je to naprosto zjevný, že jo. To čím dál víc, to prostě vidíme. Že tohle se právě děje. Ano? Říkal jste, že se člověk rodí z hrdostí. Pardon? Ne, že říkal jste, že se člověk jako rodí z hrdostí. Z hrdostí, ano, ano. No, ale jako je i věc, takový věc, které se říká prvotní hřích, a to pokud půjdu, tak s tím se člověk taky rodí. No, to si myslím, že je už věc jako toho, čemu člověk věří. Já jsem nepozoroval na malých dětech, aha, že by nějak s tím měli problém. Jako. Ani na jediným malým dítěti jsem to nikdy neviděl. Když potom se to dozví, tak s tím třeba trochu problém má. Ale u malých dětí jsem nic takového nikdy neviděl. Říkal se to. No. To jo, to jo. Myslím, že to je oficiální součást programu křesťanské víry. Ano. Že by to bylo třeba v ničem jiném, než co jste pozoroval na těch dětech? Ne, tam jsem to skutečně neviděl. Jo, když potom jim to někdo řekl, tak pak s tím začali mít problém. Páč to nechápou. Řekněte, v tomhle smyslu jsem se chtěl zeptat, že mluvili jsme tady o přizpůsobení. A jako by vlastně byla by to otázka, vlastně začal se člověk neměl přizpůsobovat i v tomhle smyslu Bohu. Tak všeobecně by se člověk hlavně měl řídit podle Boží vůle a ne podle té své, respektive jako dát Boha na první místo a třeba sám sebe až na nějaký druhý, třetí místo a v ruku v ruce s tím třeba se i vzdát některých svých tužeb, zvlášť pokud jsou nějak hříšné. No, furt nevím, kam míříte. Takže, jako jestli vy tam řím tím k tomu, jako jestli by se člověk měl v tomhle smyslu přizpůsobit, nebo že pokud by ta autonomie znamenala nepřizpůsobit v tomhle smyslu, tak potom by bylo někdy něco špatně. Takhle, jo, už tomu asi trochu rozumím, že říkáte, že jako Bůh je to, co tvoří ten svět, tvoří to i tu autonomii, ono to deleguje tu autonomii, ale že by tato autonomie neměla být postavena proti Bohu. Jo, ano. Jo, jo. Naprostý souhlas. Ale můžu vám říct ze svý zkušenosti, že až budete hledat opravdu největšího šílence, tak je to Bůh. Největší,
většího šílence jsem v životě nepotkal, protože stvoří svět, stvoří planetu, zvířata, vodu a pak člověka a pošle ho na ten svět a dá mu svobodnou vůli. To může udělat jenom úplný magor. Se vším respektem, protože on vlastně, a tím se myslím dostáváme k tomu, že už vám říct, jako mnohokrát vidím lidi, kteří tu autonomii využívají skutečně proti tomu, aby se postavili i proti Bohu. A všechny, který jsem měl příležitost analyzovat, všichni nakonec dospěli k tomu, že se v tomto smyslu té autonomie rádi vzdají právě proto, že furt jako čekali, že ten Pán Bůh na to nějak jako bude reagovat. Ve smyslu jako, počkej, ale co blbneš to, tak takhle se to přece nedělá. Ne. Ne. Já jsem dokonce jednou, možná to bude jako příliš abstraktní, ale jednou jsem měl setkání se stvořitelem přímo ve snu. To celý vynechám, bylo to ohromně zajímavé setkání. A na závěr on mi řekl, a jenom aby si chápal, jak tyhle věci dělám já, tak vzal, byla tam taková paní. I on to tam navrhnul, budeme jí říkat sousedka odvedle. Ta čarodějnice odvedle. Byla podobná jedný bývalý první dámě. Nevím, jestli ta podobnost byla vyloženě náhodná, ale prostě to není ani podstatný. Protože on řekl, a teď ti ukážu, jak tyhle věci řeším já. A ona byla velmi destruktivní. Tu energii, kterou používala, ta byla fakt jako prostě až jako zlá, by se dalo říct. A on jí jenom vymezil takovej jako takový pole, kde si mohla dělat úplně, co chtěla. Vůbec nikdo jí do toho nemluvil. Byla tam sama, se sebou a se svojí tvorbou. To jako chvilku takhle dělala, tu tvorbu, velmi destruktivní. Pak bylo zajímavý, že nějak protože to právě nevyvolávalo žádnou odpověď, vůbec žádnou, tak se jako sedla, koukala, pak se tak jako uklidnila a ten stvořitel říkal, víš, takhle to dělám. Každýho to přejde, dřív nebo později. To je léčba. Já jsem jenom měla tady k tomu, co říkala paní, co bych navázala, nebo jestli jsem to dobře pochopila. Já mám takovou trošku tu zkušenost se setkáním s neurodivergentními lidmi. A je velice vlastně rozdílná. Třeba malý dítě, velice nadaný student a dospělý člověk. A bylo to tak rozdílný, že jsem si z toho sama odvodila, že tam je prostě pořád hrozně důležitá povaha. A potom, co vy jste říkala, tak vlastně my, a jak byste o tom mluvil, tak vlastně vodní zkušenost a ta jako nějaká duševní teda jako vyspělost nebo zralost. Protože třeba to malinký dítě, který ještě vlastně bylo před vstupem do školy a mělo jenom zkušenost vlastně s nějaký milující rodiny, to bylo vlastně jako velice, jako to bylo otevřený srdce. Ono mu to sice nešlo, ale tam úplně bylo cítit, jak ten kontakt vlastně vyhledává a chce a jak to vlastně funguje, jenom když to člověk vlastně jako pozná. Pak ten student byl tak inteligentní, že nikoho s takovou sebereflexi, a zase tam byla rodina teda, takovou sebereflexi jsem u nikoho jiného nedělal chybu jenom jednou. Každou jenom jednou. V životě jsem to už neviděla. A potom tam byl ten dospělý člověk, který byl prostě, to byl obyčejně zlej. To bylo nemilovaný dítě a normálně byl, to byl zlej sobec v kůži teda. A já vlastně mě z toho vyšlo, když jste se ptala na to, jak ty šikanovaný můžou sami šikanovat, to je přece i u neurodivergentních lidí to nejtěžší, když jsem šikanovaný vlastně, protože ten střed, to je to nejsnažší, k tomu spadnu taky. To znamená, že mě teda jako spadnul takový ten mýtus, že to jsou ty autisti a tohle ne. Jsou to lidi. To znamená, že se na ně vztahuje vliv životní zkušenosti, rodiny, ano. Toho, jak s tím naložím.
akorát teda jistým způsobem vnímají a jistým způsobem s tím naloží po indiánsku. Ale vlastně, že nemůžeme odečíst to, že jsou to lidi a to znamená, všecko se to na ně jasně jako vztahuje a ten jejich, ta neurodivergence tím bude vždycky hrozně jako zabarvená. No, když je někdo šikanovaný, tak je to způsob, který se vlastně učí, že jo? Proč kněží, kteří byli zneužívaní jako děti, sami jsou homosexuální a na pedofilní vlastně, jo? Jako, to je těžký, jo? Tohle to přece jako je stará moudrost, kterou to lidstvo ví, že za chyby otců budou pikat pravnuci, prostě, jo? Jako, pokud toto jako nebude měněno, a teda naštěstí to měněný je, jo? Ale jak probublává to tak nějak pomalu. Ale děje se to, jo. Ale to je, to jsem rád, že to říkáte, jo, protože to je vlastně, to je na snadě. Jo, no, jako já taky mám pocit, že teda je to úplně normální, akorát mi to teďka nějak jako docvaklo, ale jo. Myslím si, že takový ten prostě hodnej autista a nesnesitelný autista je vždycky jenom člověk, s kterým se nějak zacházelo, prošel nějakou zkušeností a tady mám výsledek. Ono možná, že by stálo za to říct, že existuje taková docela obecná zákonitost a člověk se s ní setkává, když právě analyzuje nevědomí lidí, že takové zdánlivé výhrušky, tedy to, že to nevědomí vyvine ten tlak, někdy velmi nepříjemný, budí se člověk spocený ve 4 ráno, je způsob, jak upozornit na nějaké sdělení, na naléhavost tohoto sdělení, ale ve chvíli, kdy se ten člověk otevře tomuto sdělení a začne ho promýšlet, nějakým způsobem ho integrovat do svého života, ten tlak okamžitě mizí. To dítě, když vám bude kopat do dveří, když ty dveře otevřete a budete s tím dítětem komunikovat, už dál kopat nebude. Chce upozornit, že tady je, chce upozornit na to, že s ním má být počítáno, jako s partnerem. Jestli dovolíš, já bych to doplnil ještě o jednu věc, že má se s ním jednat na rovinu. Protože to je něco, s čím se vlastně setkávám v praxi poměrně často. Teď nedávno jsem tady seděl s rodiči a jejich synem, protože oni říkali, že potřebuji poradit s jejich synem. A já jsem říkal, OK, ale musím se potkat hlavně s ním, protože on je můj klient a vy jste jenom žádáte o tu pomoc. A tam došlo k zajímavé situaci, kdy já jsem se bavil s nimi, pak jsem se začal bavit tím chlapcem, asi 17 mu je, 16. A já jsem začal vysvětlovat, no podívej se, ty víš, že máš Aspergerův syndrom, že jo? A on říkal, nevím. A rodiče říkali, my jsme mu to ještě neřekli. A ten syn se obrátil na ně a ptal se, a proč jste mu to ještě neřekli? Přesně. Protože... A to je, jak kdyby tam dal to razítko, že jo? No, přesně no. Ale já jsem zažil velmi zajímavou situaci předloni někdy v západních Čechách, když jsem řešil takovou zvláštní situaci, kdy se třída na střední škole rozdělila na dvě půlky. Protože nějaká dívka s Aspergerovým syndromem zareagovala nesprávně na něco na Facebooku, nějaký svojí spolužečky a došlo k nějakému rozkolu totálnímu. A začali se hrozně jakoby hádat a teďko prostě ty pedagogové nevěděli, co s tím, tak mě požádali, abych tam měl jednak nějaký povídání o autismu a potom, abych prostě nějakým způsobem se pokusil o mediaci těch dvou polovin třídy. No a byly tam zároveň přítomní teda i paní ředitelka a třídní učitelka a tak, tam stáli v koutku a pozorovali to. A vlastně to bylo docela zajímavý a konstruktivní rozhovor. A v jednu chvíli vstala ta dívka, která reprezentovala tu opoziční část a říkala, ale víte co, tohle všechno je vina tady paní ředitelky, ona za to může, protože kdyby oni nám řekli, že tahle ta dívka, že ta Tereza je autista, tak my bychom chápali, že tomu vždycky všemu nerozumíme. Nic by se nestalo. Tak paní ředitelka zčervenala, že jo, to je dobrý, to je dobrý. A
z toho vidíme, jak se ten svět posouvá. Tohle by za v roce 80 prostě možný nebylo. To bylo nepředstavitelné. Já když jsem chtěl, aby profesorka mě brala vážně, že jo, já jsem si vzal nějakou košili, jí se nelíbila, tuhle košili si neber, tak jsem si vzal horší. A ona řekla, prosím tě, vem si tu, co jsi měl včera. Jo, to byl jediný způsob, jak se dalo s nima jako komunikovat, jo? Ano? Já jsem se chtěla zeptat, nebo spíš jako možná nabídnout nějaký svůj pohled a zároveň tomu položit otázku. Já mám synovce artistu, je mu 22 let a trávíme spolu poměrně hodně času a známe ty poměry v rodině, protože vlastně můj bratr je jeho otec. A zároveň jsem teď strávila pár dní v stacionáři pro autistické děti, ale ty, které jsou odkázány přímo jenom na dospěláckou pomoc, to znamená, sami se nenají, sami se nepostaví, mají ještě nějaké další kombinované postižení. A tak jako tyto lidé, z mého pohledu, jako s tou krásnou čistou duší, ať už je to jakkoliv, tak vstupují do mého života. A možná to, jak tady mluvíme o tom, někdo je víc agresivní, někdo míň, někdo je čistý, někdo se dokáže jako lépe vzdělávat, tak ta moje zkušenost je taková, že prostě ještě dříve jsem to měla tak jako, že každý ten autista je vlastně jiný a nemůžeme je zařazovat do jedné skupiny a nemůžeme je soudit jako jeden celek. Ale vlastně teď to vnímám tak, že my lidé jsme vlastně každý úplně jiný a akorát vlastně ten systém, ve kterém žijeme, nás přizpůsobuje vlastně na stejnou dobu, velmi podobně a vlastně stáváme se tím stádem, s tím hloupem lidí, a kteří vlastně na sebe narážejí a mám za to, že máme pocit, že jsme všichni stejní v tomto smyslu. Zatímco pokud autista přichází na svět, tak je tady s tou novou duší, s tou novou zkušeností a nám, protože je každý jiný, každý originální a ještě nejsou jako zařazeni v nějakém systému, protože my asi ani nikdy nemůžeme vyzrát na něco, co by je dokázalo jako do nějakého systému, který by jako zafungoval, že je zdeformuje na jednu úroveň, tak jako k tomu přistupujeme vlastně tím, že je každý jiný. Nicméně, to, co určitě vnímám jako velké rozdíly, jsou rozdíly v tom, že jsou lidé a Asperger syndrom a tak dále, že prostě mají ty velmi podstatné rysy, nicméně jsou schopni jít tím životem, pokud jsou správně vedení, studovat a vlastně až se naučit žít nějaký samostatný život. A pak jsou tady lidé, kteří tuto, a teď já nevím, nechci to hodnotit, prostě takto se nenarodili a jsou na tu pomoc dospělých jako odkázaní, nejsou schopní toho samostatného života a tam je samozřejmě velmi formuje to asi v čem vyrůstají, jak vyrůstají. A moje otázka zní, protože s tím se setkávám poměrně často, že tito lidé, jako kdyby, nevím, já to čtu jako jejich bezmoc možná v některých situacích nebo nenadání jako sdělit to, co prožívají. Ale proč jsou vůči sobě agresivní? A nejenom vůči sobě, ale i vůči okolí. Proč se dostávají do takových jako záchvatů? Proč jsou to záchvaty v momentě, že ten autista je už dospělý, tak se ho vlastně lidé bojí, protože tu zuřivost má tak silnou. My máme doma polámané kliky, rozbitý dveře, jo, a vlastně máme strach, jako co všechno se jako může ještě stát a jak eventuálně na to i reagovat. A můj brácha spíš jako švagrová zkouší v životě jako řadu věcí a já mám za to, že prostě zatím jako ani pořádně nedokážeme říct, co přesně mu jako rozhodí, jako co přesně ho dostane do té situace, kdy jako tam pronikne ta velká agrese, ať už to týče o hlavou rozhodí, jako z toho, co říkáte, mám malinko pocit, že ten způsob, kterým se na to díváte, nemyslím jenom vy, ale kterým v tom poli jako vládne, je spíš racionální a vědomý. Myslím ve smyslu, že je v té šedé kůře mozkový.
A mě to hnedka připomnělo situaci, když tady byly hopijové a někdo jim říkal, co máme dělat s kůrovcem. Jo, hopijům chvilku trvalo, než pochopili, kam míří ta otázka, a hopijové řekli, čistěte své mentální pole. A ten člověk řekl, počkejte, vy jste nepochopil tu otázku. Já se vás ptám, co máme dělat s kůrovcem. A hopi se zamyslel ještě hlouběji a pak řekl, čistěte své mentální pole. Jo, a to je vlastně to nedorozumění, jo, protože když chcete třeba toho Hawkinse, a já mám teda, musím vám říct, že moje zkušenost terapeutická, vlastně kdybych měl říct, jestli mám nějakou metodu, ani si nemyslím, že to je metoda, protože já to používám prostě všude, za všech okolností. Otevřenost, přijetí, láska. Když nejsem schopný otevřenosti, když nejsem schopný přijetí a když nejsem schopný lásky, řeším to v sobě. Řeknu si, jak je možný, že se mi to nedaří. Kde ten člověk se dotýká mýho slepýho bodu, jo? Kde on je, jakoby vyvolává nějakého démona ve mně. Jdu v tomto smyslu čistím to pole. Jo? A vím, že jsem byl velmi nadšený, když mi nedávno nějaká klientka právě se mi říkala, hejte si, já si myslím, že ta synchronicita mluví jasně. Vy už byste ke mně neměla chodit. A ona říkala, já si to myslím už 2 roky. A já říkám, a proč jste neřekla, proč jste to neřekla? A ona řekla, kvůli kvalitě vašeho přijetí. A já jsem si řekl, Ježišmarja, tak to mám fakt radost, jo? Protože sice je o 2 roky jsme protahli analýzu, ale říkal jsem si, to je skvělý, jestliže to je, jestliže i druhá strana to tak cítí, no tak to je radost. A vím, že ten Hawkins třeba říká, přivedli chlapa katatonického, 35 let, se nehnul v křeči. A Hawkins říkal, tito lidé postrádají právě, že někdo miluje je. Zkroucenýho, slintajícího, neschopného pohybu. Protože někdo řekne, no, ono by bylo lepší, kdyby se hejbal. No. To vyvolává takový zoufalství v tom člověku. A jakoby když si zkusíte představit, jo, jak říkám, každý není Hawkins, samozřejmě já taky, to, ani tohle se nedá ordinovat. Jo. Ale když prostě chlap se dá do pohybu a začne mluvit a lidi, kteří se o něj 35 let starají, řeknou, tohle vidíme poprvé za tu dobu, co toho člověka vidíme. Takže jestli se ptáte, co je možný dělat, jedině toto, nic jiného. Mě to připomnělo jednoho britského autistu, Johna Sinclaira, který napsal takový moc pěkný článek a tam mimo jiný říká, uvědomte si, rodiče, že když se díváte na vaše autistické dítě a litujete ho, takže vy vlastně říkáte, to je strašná škoda, že mám autistu, přál bych si, aby ho někdo někam odvedl, aby šel pryč, abych místo něj měl svoje dítě. Přesně. Víte co, já jsem jednou zažil takovou věc, ze který mě do dneška mrazí. Jo. Byl jsem někde v Soběslavi na nějaký akci a protože jsme tam měli asi hodinovou pauzu, tak jsem se šel prostě projít. Jo. A tam je diecéze, mimo jiný se tam starají i o lidi, který třeba právě někdo takhle jako odloží. A já jsem šel okolo, vůbec jsem neměl v úmyslu se toho účastnit. Tam byl nějaký clown s bublinkama, tam dělali bublinky a tam se koukali lidi na jeho program. Z té skupiny těch lidí, co se účastnila toho programu, se odpoutal jeden člověk. Muselo mu být 45, ale byl jak dítě malý. Jo. A šel přímo ke mně. Šel přímo ke mně, vzal mě za ruku, odvedl mě do toho domu. Odevřel nějaký dveře a řekl, moje postel, moje kuchyň, můj záchod. A já jsem na něj koukal a říkal jsem si, do dneška jsem se z toho ještě nespamatoval. Jak on pozná mezi mnoha a mnoha lidma, kteří tam procházejí, toho, který tam bude rezonovat. V životě předtím, ani potom už jsem s ním nikdy nemluvil. Ale bylo to, když si uvědomíte míru toho, jak tento typ člověka vnímá druhý lidi, tak si vedle nich jsme absolutní ignoranti.
Naprostí ignoranti. A oni se v podstatě pohybují mezi ignorantama, který úplně ignorují to, jak se kdo cítí, jak si kdo připadá, jak, co vysíláme k němu. Jo? Když mluvím o lásce a přijetí, tak to nemůže být jako, měl bych přijmout, neměl bych se. Ne. To si myslím, že je pro toho člověka ještě horší. To asi by se potvrdil ty. Já bych možná neříkal úplně ignorování, ale spíš to, jestli mám nějaké předpoklady, domněnky, něco, z čeho vycházím a co potom formuje moje další jednání s tím člověkem. Já si pamatuju chlapce, kterýho jsem byl pozván na konzultaci k tomu chlapci, který byl hospitalizovaný v Opařané. A byl tam prostě vedený jako velmi agresivní dítě, který jednak je destruktivní, my to dělíme na tři věci. Autoagrese, agrese na někoho dalšího, anebo destrukce věcí. A že tenhle je agresivní, že prostě druhým lidem ubližuje a že je zlej a ošklivý. Já jsem chvilku ho pozoroval, zkoušel jsem s ním interagovat, on na mě neměl čas vůbec, protože podle mého názoru měl úplně rozhozený městní prostředí chvilku. Byl spokojený, pak byl strašně rozčilený, pak se smál, pak byl unavený, pak plakal a tak dále. A já jsem říkal, já nevím, co s ním je, ale tohle není zlej člověk. A říkala ta sestra, no to byste viděl, kdybyste se s ním dostal do kontaktu. A on říkal, no já jsem říkal, klidně. Šel jsem za ním do té herny a snažil jsem se s ním navázat kontakt. Mám nějaký způsoby, jak to udělat neverbálně. A stalo se během 3 minut, se stalo, že přišel a kousnul mě do ruky. Hodně mě kousnul, tekla mi krev. To fakt jako bylo drsný kousnutí. Hned ode mě odběhl, obešel místnost, vrátil se a začal mě hladit. Tím dokázal, že není zlej. A to, že mě kousnul, bylo vlastně snaha o komunikaci. Podle mých zkušeností. A možná, že to určitě se najdou případy, kdy to neplatí, ale podle mých zkušeností ve většině případů, když je někdo agresivní, tak to je proto, že to už je poslední instance pro něj, jak se dorozumět s okolím. No. Nedostal ještě žádný způsob, jak by mohl vyjádřit svoje potřeby, protože ono ještě jde nějakým způsobem jednoduchým naznačit, že mám žízeň. Ale jsem smutný, anebo chtěl bych se mazlit. To jako žádný gesta na to neexistují. A jestliže už je někdo označen jako agresivní, tak se ním prostě hod lidi budou utíkat, a speciálně ten personál. Prostě je to, my tomu říkáme komunikační deprivace, promiňte, já to jenom dopovím, jo. A ne vždycky, ale velmi často, když se podaří s tím člověkem naučit se ukázat mu nějaký způsob, jak se může dorozumět s okolím, no tak se prostě uklidní. Přestane být agresivní, přestane ničit věci a přestane hlavně ničit sebe. Přesně tak, ale já k tomu nemůžu říct nic lepšího, jo. To je prostě řečený naprosto přesně. A je to výzva k tomu, vždycky to zkoušet ještě trochu jinak, jo. Jako je tam těch možností, je skutečně ohromné množství, ale ten postoj, v tom musí člověk být, jako, ten musí být ujasněný, jo. Ten postoj musí být ujasněný. Já jenom chci ještě doplnit, pardon, že se znovu do toho vstupuju. Děkuju za to, co jste oba dva řekli. Já jenom bych to chtěla doplnit o to, že já zcela jednoznačně souhlasím s tím, že jsem na to dala na začátku možná moc racionální nějaký pohled. To je pravda. A zároveň chci říct možná taky, proč jsem to udělala. Já svého synovce miluju a miluju autistické děti. Já se při nich cítím šťastná. A nejenom děti, prostě jsem při nich šťastná. A dokonce mám pocit, že dokážeme vibrovat na velmi podobné úrovni. S tím synovcem to mám stejně. My když jsme spolu, tak ten náš strávený čas je nádherný. Dokonce se povedlo to, že já jsem teď s ním na 2 dny odjela do Vídně. On odmítá opustit byt, dům a
prostě podařilo se nám strávit 2 dny ve Vídni. On je sice dospělý, má to dětské srdíčko, takže prátr plišářci. Prožil si tam veliké štěstí, protože si prostě tam někde vyházel v nějaký herně prostě 2-3 plišáky a šel na nějakou atrakci, na kterou nikdy před... Vlastně on byl možná poprvé v takovém světě. Bylo to fantastické, já jsem byla šťastná, já jsem viděla, že on je šťastný. Vrátili jsme se domů a on hned, no zase někam jako pojedeme. A já říkám, jo, velmi ráda, Pušku, velmi ráda, jenom se domluvíme s rodičema, protože všechno s rodičema. No a pak uplynuli 2-3-4 dny, on mi potom volal každý den, sdílel se mnou, tuhle fotku jsem udělal, tu on má prostě ten svůj virtuální svět, tam si dělá nějaký postavičky tedy a uplynulo pár dní a on mi volal, no už jsem vymyslel, kam pojedeme příště. A teď jako vymenilo to, já říkám, tam všem si umím představit, ale jako ta Florencie, to už je dost daleko. Jo, to zase jenom letadlem a ty se bojíš. No já jsem přemýšlel, že bychom spolu mohli letět. Mě to vyrazilo dech. Protože nikdy, jako letadlo nikdy. No a za pár dní jsem mluvila s bratrem a ten mi oznámil, že potom, co jsme se vrátili z toho výletu, takže má velký úlety, přesně, jako výbuchy, agrese, a z jejich pohledu je to to, že on jako za ty 2 dny v sobě nastrádal jako hodně. No tak teď sama odpovídáte. Teď sama odpovídáte na ten problém. Z jejich pohledu je to takhle. Teď si představte, že v tomhle pohledu on žije svůj život. Jo, a to se nedivím, že prostě zuří. To musí být strašný. Pro něj. Ještě, že má vás. Jakože tam někdo je, kdo tam s ním prostě rezonuje. Já bych si dovolil zamoderovat, že jste se hlavně v pohodě. Že to je teprve trošku nový, jako, a tak by mě zajímalo, kdo teda určí, že to dítě má, že je autistický. Může se to projevit třeba až později, že si to člověk vůbec nevšimne, jako, dejme to až třeba po tom 15. 16. roku, že to, že jakoby proběhne to dětství, jak jakoby relativně v pohodě, samozřejmě s nějakýma maličkýma věcma, který jako člověk jakoby přehlíží, že jo. No, diagnostika zná pojem late autism, pozdní autism. A kdo to určí? Kdo to určí? Ten, kdo si myslí, že to může určit. Ten, kdo si myslí, že to může diagnostikovat. Víte co, jako je důležitý mít diagnózu. Pro spoustu dospělých autistů je důležitý tu diagnózu nebo to poznání mít kvůli sebe určení. Ale to neznamená, že potřebuji mít napsáno F84.5. Teď myslí na to náš sociální systém nějakým způsobem? Ne, absolutně, to vůbec nezajímá. To není, nepotřebuje. Nepotřebuje jiný sociální systém, zdravotní věky. To je prostě, já jsem členem nějaký odborný skupiny při úřadu vlády, a která se jaksi pokouší něco zlepšit v oblasti autismu. A my jsme tam se ptali Českého statistického úřadu, kolik je v České republice autistů. A oni říkají, jenom my nevíme. Nikdo se nás na to nezeptal, takže my to prostě nevíme. Že v zásadě a rodiče to autistické dítě, když už je třeba starší, že jo, tak ho bude živit, protože on je schopný do práce, protože má sociální fobii. To není úplně nutný, není to úplně nutný. Každý člověk má nějakou nějaký potenciál, pokud je o míru samostatnosti. Ta je různá u člověka, který je jednoznačně averbální, to znamená, nikdy se nemůže naučit mluvit, ale určitě může komunikovat jiným způsobem, ale neverbálně. Tak už takový člověk je handicapovaný natolik, že jeho možnost samostatnosti v dospělém životě je silně omezená, ale jde to taky nějakým způsobem udělat. Všechno je otázka nějaký míry přizpůsobení. Proto my neříkáme nácvik sociálních dovedností, taková kravina, ale dovednosti sebesprávy, protože to je to, co je důležité. Aby ten člověk věděl, když mu přijde obálka s červeným pruhem, že nemůže se leknout a zahodit to,
aby se nic nestalo, ale se to fakt musí vrátit. A když neví, co má dělat, takže existují nějaké místa, kde mu někdo pomůže. Ale že to asi nebude teda člověk, který chce klíč od jeho bytu a jeho peníze. No ne, my se tady dotýkáme podle mě velmi křehké otázky, přesně jaká je vlastně hranice mezi genialitou a šílenstvím, že jo? A jaká je hranice mezi autismem toho systému, který je vlastně totálně neprodyšnej, ale jeho neprodyšnost spočívá v tom, že říká, všichni se přizpůsobte mně. Takže nezahazujte obálku, vyplňujte všechny formuláře. Když je někdo jenom na tom malinko, třeba jako jsem na tom já, tak já nemůžu vyplnit formulář, já nevím, na co se mě ptají. Já to nevím. Prostě nevím to. To jsem si vzpomněl na Marka 14, což je člověk, který je to autista, je to dospělý autista, má IQ asi 176, sám přiznává, že všeho moc škodí. A protože se známe dlouho a zažili jsme toho spoustu, tak potvrduji, že to je pravda. Ale na druhou stranu, my když jsme měli jako hosta, co děláme s Jardou Vytkem, ten pořad Přicházíme v míru, vedení talk show o autismu, tak tam, když byl hostem, tak já jsem se ptal, protože vím, v jakých filmech a v jakém kontextu se v těch filmech objevil, tak to byla trošku provokativní otázka. Já jsem se ptal, Marku, s čím ty máš vlastně problém? Říkal, já nemám problém s ničím. Okolí mám problém se mnou, ale já jsem to No, přesně. A to je, Maro, z tohohle úhlu pohledu si myslím, že jako je to výzva k té hluboké meditaci, proč duch hlubiny odpovídá tímto způsobem na to, kam jsme dospěli v 21. století. No. Víte, co mi přijde, že to, že mnoho lidí má se tu diagnózu autismus, přežil vůbec ten odličtěný systém. Já jsem poznala díky svým dětem tu školství. Najedně jsem si myslela 10 let po revoluci, že už je úplně někde jinde. Nebo 20 let po revoluci. A zjistila jsem, že jsou tam lidi, kteří prostě jsou nezměnění. Jasně. Uplatňují kolektivní vinu, prostě trestají. No, do šílení. Tak jsem si říkala, jako, takže moje dítě má diagnózu, druhý málem taky, jenom abychom mohli říct, že to tam nějak zvládne. Jo, jo. Vy jste ještě, že jo, na něco se... Já jsem tady nastřádala, tak to za sebou. My máme dítě bez diagnózy, ale v zápisu do první třídy tam podali pokusy, jako ne autistický, ale ADHD, a pod někdo jako to, tak tomu jsme se obránili. Ale pak přišel dár covidu a to bylo úžasné, protože ten vyhrotil situaci se státním školstvím tak, že byla prostě neúnosná a že dítě odešlo ze státní školy a nastala proměna neuvěřitelná. Takovej rozkvět a tam jsou děti s diagnózou autismu, děti s velkýma psychickýma problémama. Všichni fungují dohromady a to jediný je respekt bez posuzování. Oni přijmou každýho. Tam jsou důraz je tam na prožívání, nějakou společnost, na to, jak komunikujou otevřeně. Každý to dítě, taky tam přijde, tam rozkvete během půl roku takovým způsobem, že my už nemáme, co bylo ve škole nic, my máme, co bylo ve škole, 2 hodiny vyprávění o tom, co úžasného se tam stalo. Takže tohle je pro mě dár covidu, protože tam se to vyhrotilo tak, že už nešlo předstírat, že to je v pořádku. Ano, ano. A jestli můžu jenom krátce tady k tomu těm druhům různé, ale bude to náhled, který je moje optika k tím, čím já se zabývám a co vnímám hodně, že ty věci rodové, takový ty zátěže a ty otázky, které se dlouho neřešily, tak teď se řešit můžou. My máme spoustu terapii, regresí, blablabla. A vlastně už máme ty možnosti a o to víc oni jako jdou ven z těch rodů. A myslím si, že ta otázka je velmi silná pro ty rodiny, co je to téma, na který tahle duše vsadila svůj komfort, svoje zdraví, svoje
utrpení, aby nám ho sdělila. Co je to, na co jsme se tak dlouho odmítli dívat? Jo, to je fakt otázka pro každého, komu se narodilo jakkoliv odlišný dítě, co mi přišlo říct, že za to je ochotný zaplatit takovouhle cenu. Ano. Ano. Vy jste tady řekla jednu strašně důležitou věc. Jak to, jak děti by mohly být ti, kdo by mohli dospělé učit, co to vlastně znamená to slovo inkluze, které vymyslili dospělí. Kdybyste viděli kruh dětí v té škole, kdy oni 11-letí uboši se povídají o tom, co je za problém a jak ho řešejí, s takovou, já jsem měla slzy ve oči. No, rada starších. Rada starších. Že kdyby tohle dokázali dospělí, nejsou války, není jako jediný problém. Nebo jako možná nějaký drobný strkanice. Ale ty zásadní, oni jsou takhle otevřený. Já jsem pamatuju, když jsem byl v jedné škole na náhledu, to byly 10letý děti, byla to speciální třída, kde bylo 12 dětí. A vlastně tam byly ale samý takový, jeden ten kurikulum, jsem tam byl Asperger, jinak to byl takový ADHD a takový ty jako, co ty druhý otravujou, ale jinak si nějak poradějí, vlastně na první pohled na nich není nic vidět. No a byl jsem tam kvůli tomu chlapci proto, protože občas mu lupilo bedně a začal dělat prostě, začal to celý destruovat, kompletně tu výuku. Což se stalo i za mé přítomnosti. V jednu chvíli, a já jsem pochopil naprosto proč, protože paní matikářka to myslela dobře sice, ale použila prostě, nebudu zabíhat do detailů, nějakou výukovou metodu, která byla v jeho případě absolutně nevhodná, protože byl dyskalkulik, takže musel vypadat jako kreté. A aby to zakryl, tak začal dělat prostě ten Braille. No a skončilo to tak, že teda nakonec on byl opravdu hodně drsný, takže paní učitelka odvedla všechny děti do jiné třídy, aby pokračovala ve výuce. A zůstal jsem tam jenom já s ním a s jeho asistentkou. Přičemž chlapec obcházel třídu, strhával věci ze zdi a tak. Prostě vyjadřoval naprosto jasně, co si tam o tom prostředí myslí. No a potom teda už tam v té třídě nevydržel, tak vyšel na chodbu a tam ho lapili učitelky a udělali nějakou sérii chvatů, při kterých ten učitelský sbor ho zalehl, aby nemohl pokračovat v té destruktivní činnosti. A jedna z těch učitelek zavolala tatínka, aby si pro něj přijel. Protože vlastně nikdo nemohl učit. Že jo? To znamená, že ty děti zůstaly v té třídě sami. Tak mě hospitanta poprosili, abych tam šel, za těma dětma šel. Tak já jsem tam za ním šel a využil jsem to k tomu, že se s ním povídal a říkal jsem, hele, to je ale strašný sídr, ten Honza, to by ho měli jako vyhodit z té školy, ne, to je hrozný prostě, jak se chová. A oni říkali, no, my ho ale máme rádi, nám nevadí, že je, jaký je, každý jsme nějaký, jenom kdyby nedělal ten bordel, ale my máme toho Honzu rádi, my nechceme, aby ho řešit. To jsem jim vše musel vyseknout. No přesně, přesně. No, já si myslím, přátelé, že ho můžeme opustit pomaličku, to pole, jo. Protože jako z mýho pohledu se to tady, a to jsem za to rád právě změnilo, postupně to přerostlo v takovou tu jako radu starších. Ne, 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 to, já si myslím, že to je právě dobře. My jsme, když jsme vysílávali v rádiu Mama, tak nám tam hodně volali lidi a my jsme potom, a oni taky něco vždycky vyprávěli, a my jsme postupně vytěkávali z toho vysílání a nechávali jsme jako vysílat vlastně je, pak už oni odhlašovali třeba čas, jo. Odhlašte jenom, že bude teďka 11 hodin. Bude časové znamení, ohlásí 11 hodin. A pak postupně prostě ty posluchači už jako řídili vlastně chod toho rádia. To byl takový, a občas se to fakt povedlo, že to takhle úplně bylo. No. Myslím, že tady se to taky povedlo. Že právě se, že je to společný. Já si myslím, že to je jeden z velkých messageů, který jako přinášejí vlastně jako tyhle ty lidi, že je to společný. A dokud to nebude společný a dokud nebudeme vnímat,
že dokud všichni vlastně neudělají nějaký krok, tak ten krok není skutečný. A to si myslím, že je jako zase dalšího. Že vlastně z mýho pohledu já jsem si to bral tak, že dneska budeme zkoumat, co ten duch té hlubiny, jo, co, kam on otevírá tu cestu, jo, kudy on vlastně jako říká, tady to už ne, ale tady ano. Jako tudy ta cesta prostě vede. A myslím, že jsme si na to sahli, jako z mýho pohledu velmi, velmi jaksi plasticky. Každý, co kdo řekl, bylo sdílení, že jo. To bylo vlastně sdílení. Ale je pravda, že už dneska existují pedagogové na spektru a taky psychologové na spektru. To postupné přepnutí je podle mě nevyhnuté. Naprosto. A jedním z důkazů toho je i, že tady je mezi námi žena, která vydává úžasný ATIP magazín, což je takový časopis o autismu a zároveň webovky. Můžete ho vidět tady na pultě, až budete odcházet, tak tam je v zásobníčku i nějaký letáček o ATIP magazín. No. A pořádá konference, kde můžou autisti vystoupit s tím, co mají pocit, že jako je potřeba, aby řekli. A tak, no, to jsou všechno, každý takový člověk, který přijde s něčím, co může někdo druhý považovat za úplnou povadinu a šílenost, tak myslím si, že každý z nich je takovým tím katalyzátorem. Víš, jako když hodíš zrnko soli do vody. A voda kvůli tomu ještě nebude úplně slanější, ale o malinko. O malinko, jo. Čím víc bude zrnek, tak tím slanější bude to. Přesně tak. A já si myslím, že kdyby tenhle večer jako skutečně posloužil svýmu účelu, tak každý z nás, co tady jsme, bude o kousek líp umět komunikovat s někým, kdo se třeba nechce nějak přizpůsobit, jo? Jako kdo působí, že je takový zaťatej a že trošku dělá problémy. A vlastně, když se nám povede, jak si odnesi z toho jenom to, že nemusíme jít do toho střetu, ale že vlastně je možný jako přijmout toho člověka v tom, jaké je, jak je třeba jiný. Konec konců on nám může říct věci, které jsme nevěděli. A to taky udělá, když mu to dovolíme. Takže vlastně obohatí nás, jo? Obohatí ten prostor o to zrnko té soli. No. Tak já moc děkuju za vaši přítomnost a přeju každému, ať umí o krůček blíž pustit k sobě někoho, kdo mu třeba připadá trochu divnej. My ti moc rád děkujeme, že jsi přišel. Bylo to osvěžující. Bylo to osvěžující. To mám radost. A pevně doufám, že se ještě setkáme při nějaký podobný příležitosti tady. Určitě se domluvíme. Mějte se krásně.